Čau, a jsme se dlouho neviděli, bo hodně, hodně živě. To bylo ale, hezký, tím. Tím. Čau. Hodně, jakou, Já jsem chtěl znít, jako kdybych uváděl třeba uh, nějaký pořady od Terezy Pernerové. Co to bylo? ESO. ESO, ESO. dítě. A pak to, říkat to Leo. Leo, to jsem taky chtěl uvádět, ale nikdy jsem nemohl, byl jsem mladý tou dobou. Ne, Kdyby, já myslel, ale... Tereza, že v tom byla. Aha. Si nepamatuješ? Byla, no. Pamatuju docela dobře. Nicméně, uh, vítejte u Vortexu. S jakým číslem? Já vlastně nevím, jak máme číslování teďka. 27. 27. Ok, 217. Není tady Honza, nelekejte ne, ne, se, tohle to je výjimka, a doufám. Honza je na dovolení, odpočívá a já mu budu tiše závidět, protože my budeme pracovat. A třeba ne, třeba je to předtočený díl, který jsme měli už rok zpátky někde připravený to a teďka ofikální. jsme ho použili a všichni jsme na dovolený už dávno. Nepoznal ne, by ne, se to není. na těch tématech? Pff, a myslím, že ne. Ale naše témata jsou vždycky nadčasový a dokážou se vetřít do jakýkoliv časový roviny. Nicméně kromě uh, Myšmaše, který je samozřejmě asi to nejpodstatnější na všem, na no tom se nic nezměnilo, taková záruka, taková, taková jistota, tak máme i nějaký témata, které se více či méně budou týkat her a teď na nás si říct, co to je za témata. Jirko, uh, jaký jsi připravil tématy pro 217? Moje téma prozradí, že je to aktuální vytkaz, protože yeah. budu mluvit o vylepšený verzi Blade Runneru Adventury od Westwoodu z roku 1997, kterou Nightdive tak vylepšili, že ji většina skalních fanoušků považuje tu vylepšenou verzi, ten remaster za horší než ten originál. A to právě i v těch ohledech, který by si nemyslel, že může mít remaster pod úrovní původní hry nebo <laughs> ve srovnání s původní hrou horší. Tak to je smutný. A já mám taky téma, Takový taky náročný a bude se týkat jedné misteriózní hry, respektive misteriozní situace, která kolem ní nastala. A to ta hra bude asi spoustu lidem docela známá, zvlášť lidem, který uh, koukají a sledují různý creepy, pasy na internetu. Mm -hmm. A týká se to hry Set Satan, což jste možná už slyšeli, uh, mnohokrát je to. Ne, tady to nebude. Ne, Animal Crossing, promiň. Z Animal Crossingu? Hello Satan? Já nevím. Jak jsi mohl dělat ty koncerty a on tam, on tam zpívali Hello Satan nebo Hey tak Satan. Tak to asi nebyl a Animal Crossing. A to nebyl Animal Crossing to byl... No jedno, promluvám se. Ono to vlastně stačí takhle. Je to téma, který je docela náročný a rád bych využil tenhle prostor pro vyjasnění některých věcí, které okay. se vlastně v průběhu let docela jako za za řetězu, protože každá taková ale kauza a něco, co je jako obestření určitou kontroverzí, lidi donutí vymýšlet úplně šílenosti a ono to vlastně není tak složitý. To bude moje téma, to bude takový náročnější a naštěstí zde tohle to zachrání. Trošku. <laughs> Máme <zambolny zambolny> zase konečně. <laughs> mám oni, dátě. se přijeli podívat na mě, když jsem tady dlouho nebyl. <laughs> ale tak, je, oni jeli tak dlouho, protože oni od jeli vlastně o to stěhování ty teprve před kotvy. Jo, to je jo, koničně, <laughs> Ono to prostě, když, když, chcete prostě se přemístit přes Prahu v takovém tom uklízecím stroji, tak to hrozně dlouho trvá. ale co to pomalý, nový my je tam ještě to jsme válce. Přes dva roky to teda zabralo. Má <laughs> dlouhá cesta. Ale hele, tak Dobře, uh, Ivan Trojan v nějakém tom filmu, do, uh, co jsou to příběhy uvětšení šílenství, nebo něco takového, vyrazil s nějakým tím nakladačem z letiště za rodičema, nebo kam to jel do centra. Tak vlastně kousek od nás, mám pocit, že bydleli někde, nebo on bydlel někde, ne, tady kousek. Ne, tak nad nádražím, tak na tak na, Vinohradech, tak proč by nemohla paní uklízečka z Kotvy přijet na Zambolnech? <laughs> a a zjebat nás. Uh, Zdeňku, co máš za tématy? Já budu takový odlehčený téma. Vlastně to, že jsi tady tak je taky tak jako příznačný, protože hmm. v minulosti si podobný téma přinesl ty, ale týká se to voháků ve videohrách, protože to opět sešlo. Tak. Kotaku to dalo dohromady, ale nebyla to jejich iniciativa. Vznikla ta iniciativa prostě takovým jako jedním z mnoha příběhů, který byl sdílený na Twitteru a na se na to další a další příběhy. Takže jsme povídali o tom, prostě z čeho jsou složený koně v Assassin's Creed, nebo jak se časoval Titan Quest pomocí Weverek, a nebo třeba co se dělo ve Flashpointu zábavného. Je tam hmm. taková česká stopa. Dobře. Uh, docela Super. Jsou, tyhle příběhy máme rádi, protože se na nich hezky ukazuje, jak velký štěstí máme, že hry, které vycházejí, vlastně drží pohromadě vůbec. Výváři se shodují v těch uh, tweetech, v, jako v těch vláknech, kteří tam se pisovali, že vytvářet uh, vytvář videohry je moderní způsob kouzlení. Mm. Že, to je jako něco, co prostě vzniká tak nějak pod rukama a vůbec nechápou, jak se to děje. Ale ono se to nějak děje. Ono se to nějak děje. Já bych asi nevystřídil všechno, co máme teďka na začátku a šel bych rovnou na téma, co? No ale možná můžem Té, pozradit rozhodu, můžeme pozradit rozhovor. Naším Ježiš, hostem pardon. byl... My jo, my tady rozhovor. máme rozhovory, což si zapomněl na tu dobu. Naším hostem byl Petr Kratochvíl, což je marketingový specialista společnosti RC a povídali hmm. jsme si pochopitelně o síti těchto těch obchodů, o jejich rebrandu, spojení hmm. se Smarty a o tom, jak to vypadá po prvních pár týdnech, několika málo měsících, kdy některé ty obchody už fungují pod tou novou značkou, jak na to zákazníci reagují a jestli třeba RC má do budoucna i plán nějak pozměnit svůj image oslovit jiný zákazníky, odpovědi na všechny tyhle otázky a mnohý další, najdete té část, části s tím rozhovorem. Super. Takhle teď už? No, teď už nic dalšího. Teď už další, teď nemáme? Třeba ještě něco schovaného, co bychom třeba změnili za tu dobu, co tady nejsem? Ne, já jsem to zapomněl. Tak asi první téma. První téma, to bude Jirkovo téma. Budeme si povídat o hře Blade Runner, respektive o tom remástru, který jsme pro vás už v minulém týdnu, dokonce možná v předminulém hmm. týdnu, streamovali, takže jste to u nás mohli vidět. Během toho streamu jste mohli slyšet, že Jirka se do té hry, kterou považil za oblíbenou, opět ponořil právě díky tomu remástru. A chápu to správně, že na tomhle místě teď budeš tak jako vlastně hodnotit už ten titul. Jo, jo, asi jo. Já musím říct takhle hned na začátku, že jsem se vlastně nedokázal rozhodnout v těch uplynulých dnech, ale i s ohledem na to, že jsme měli dost další práce a tak dále, no to bylo patrné z některých těch videí, které jsme třeba vysílali, tak jsem nedokázal se vlastně úplně dobře rozhodnout, jako kdy to schrnout a jakou formou, jestli uděláme textovou recenzi, klasickou video recenzi namluvenou, nebo recenzi po kecenu, jestli to zařadíme do z A vlastně ani teďka, po tomhle povídání, který teda z našeho pohledu ještě ani neproběhlo, nevylučuju, že se k tomu titulu nevrátím, či nevrátil jsem se z vašeho pohledu i prostě jsem třeba textový recenze, která by měla takovou úcelou formu, aby to nechybilo ani, ani na webu. Ale rozhodně si tu hru budeme hodnotit a budeme si o tom remástru už povídat a trochu se dotkneme těch problémů a taky toho původního titulu. Petře, hrál si Blade Runner, původní adventuru? Mám obavu, takže to, to bude vlastně velmi nový povídání, i z okay. pohledu remáslu, i z pohledu té hry jako takový. OK, tak uh, pojďme na to. Jasně. Pojďme to odstartovat. Jako čím to chceš očpuntit? No, možná vzpomínkou na to, že ten originál je fakt klasikou jo, a že je samo o sobě velkou chybou a velkým neštěstím, že se tady bavíme o takové klasice, která se doškala tak nedůstojný nový verze od studia Night Dive, který je nepochybně zkušený, mělo nějaký kostlivci ve skříně, ale v zásadě těšilo fanoušky svojí péčí. Je nutný říct hned na začátku, že Night Dive neslibovali, že by dělali remake, že by tu hru úplně celou přepracovali. Když mluvili a oni se zase tak moc o té hře nevyjadřovali o těch plánovaných změnách, tak zůstávali celkem jako přizdí. Říkali, že ten pocit, který budeme z toho výsledku mít, je, že se nám bude zdát, až tu hru budeme hrát, že právě takhle vypadala v tom roce 1997, i když oni to autoři samozřejmě nemysleli hanlivě v určitý svý práci, ale naráželi tím na tu skutečnost, že když na tu hru vzpomínáme, tak ji v hlavě vidíme nějak, když si pak ten originál, ten skutečný původní titul pouštíme, tak můžeme být někdy zklamaný, protože hmm. ta hra už nevypadá tak, jak my jsme si ji vlastně pamatovali, protože ty spamínky pracují proti nám, ta hra v těch našich vzpomínkách byla hezčí. Oni řekli, že tomu dají takovou péči, aby ta hra vypadala tak, jak si ji pamatujete, ne taková, jaká byla. Tedy naznačovali ten určitý mezikrok hmm. mezi realitou a tou představou, takový jako lehký, lehký oprášení, mluvili o vylepšených filmicích, upscale rozlišení, vyšším frame rateu. Důležitý je, že vůbec poprvé ta hra měla být na jiné platformy než na PC, respektive na jinou platformu než na, na PC dominantní operační systém. V tomto případě na PC je to taky k dispozici, samozřejmě na Windows, mm. ale ta hra neexistuje, nemá svoji verzi třeba v té v nové edici pro Mac nebo Linux, ale že se to vůbec podívá poprvé na konzole. I z těch konzolových portů, ti už papírově, když mrkneš na to na nějaký podrobnosti, může být patrný, že to asi nebude výkřik technologický, protože autoři před více než dvěma lety tu hru oznámili na PS4 Xbox One. To nás samozřejmě v tu chvíli ještě nějak nezaskočilo, nový konzole tu ještě nebyly. Dneska by se ale možná očekával, že v průběhu těch let ty plány se změní a bude to i existovat v nativní verzi pro Xbox Series, PlayStation 5. To není, samozřejmě to funguje v rámci zpětné kompatibility. Dokonce autoři říkali, že ty vylepšené verze na konzolích dokážou využít těch specifik PS4 Pro a pravděpodobně Xbox One X. Ale ano, ty hry to vlastně nepotřebují, takže to není na závadu, ale možná to bylo jako nějaký první náznak toho, co přibližně nás, co přibližně nás čeká. Je hrozně zajímavý, mimochodem, že to natáčíme tohle video zrovna dneska, kdy já jsem psal mm -hmm. o vylepšený verzi té sell Shade akce 13, Jasně. která vyšla někdy v roce 2003 původně, že jo, a dočkala se před necelýma dvěma lety, je to asi rok a půl, vylepšený verze. Mm -hmm to byl katastrofální remake. Remake v tomhle případě nikoli remaster, taky vylepšená verze, tedy ale důkladnic, která se zařadila mezi nejhůř hodnocený hry toho roku. Jo. Mm. To vyšlo někdy v roce 2020, myslím, byl to snad třetí nejhůř hodnocený titul podle statistik metakritiku, do kterých se samozřejmě započítají už ty větší tituly, že neříkám, že to je třetí nejhorší hra vydaná toho Jasně. roku. A teď tu máme vlastně, vlastně podobnou kontroverzi a určitě si musíme popovídat o tom, proč si ta hra zaslouží tu vylepšenou verzi, proč byla dobrá, aby vůbec to dávalo nějaký smysl. A pak vám samozřejmě budu povídat mm. o tom, proč si to nepovedlo. Co se týká toho, to, co předcházelo vydání, mm -hmm. spoustu her dokážeme tak nějak už tušit, že se něco děje, že, že to jako něco spěje, personální změny, určitý nějaký jako komunikační specifika. Mm. Tady nebyl žádný náznak toho, že by to takhle mělo dopadnout. Ale jo, Byli. byli? byli. Jednak ještě předtím, než autoři vůbec se do toho projektu pustili, tak bylo patrné, že vůbec aby jsme se dočkali nějaký vylepšený verze, tak se bude se muset stát nějaký možná malý zázrak. Protože hmm, hráči a fanouci si přáli strašně let, aby vyšlo pokračování, aby vyšla vylepšená verze, remaster, remake, cokoliv, aby se prostě ta hra vrátila. Ale studio Westwood, který tu hru vytvořilo, dneska neexistuje a lidi, kteří byli do toho vývoje v tom roce 1997-6 zainteresovaní, sami nedávali naději na nějaký comeback. Jednak oni odpískali takový jako hypotetický plány na pokračování, už když ta hra byla nová, hmm. protože to bylo pro extrémně nákladný, a i když se té ve své době Kopii, což byl pořád v polovině, druhé polovině 90. let velký úspěch tak to nestačilo prostě na to, aby si byl Virgin, to tehdy vydával jistý tím, že se mají pustit do toho pokračování. No a pokud jde o vylepšenou verzi, tak Louis Castle a další lidi zapojení do toho vývoje prostě v těch uplynulých letech opakovaně fanoušky zrazovali, aby si nedávali zbytečný naděje, mm -hmm. protože se při stěhování Westwoodu z Las Vegas do LA ztratili původní zdrojové kódy a s ohledem na to a specifičností toho titulu a jeho technologie, mm -hmm. voxelový postavy, přetrendrovaný, ale rozpohybovaný pozadí a další věci se zdálo by skoro vyloučený. Luis Castle říkal, možná ne nemožný, ale extrémně nákladný ten titul nějak rekonstruovat. Mm. Takže dlouhý roky se říkalo, hele, to prostě nevznikne. Ale pak přišel Night Dave a řekl, že to zvládnou. Že využijou ten svůj Kex Engine, oni o něm skoro mluví taky jako nějakým kouzelným zařízením, <laughs> když už tady bylo řeč o těch kouzlech. Fakt, jako, že používají na 3D akce, adventury, tohle, hmm. to. Používají to slovo Engine. Neříkám, že to někde nerozobrají do detailu, ale jak kdyby to byla nějaká prostě mašina, do které to mm. nakrmíš a najednou to zázračně běží. Ale v průběhu toho vývoje se pak asi něco změnilo přece jenom, protože oni to oznámili před nějakýma těma dvěma lety a vypadalo to, že se toho dočkáme možná ještě nevím, v roce 2020, nebo jak to původně vypadalo. Ale najednou jsme na tu hru čekali další dva roky a během toho vývoje jsme se dočkali jedno jediného videa. Oh, to bylo okay. ještě, já nevím, asi půl roku po oznámení, a navíc se zaměřilo na to FMV. Vlastně na to, co hráče neříkám nezajímalo, ale zajímalo nejméně. Prostě, protože to, co nám výváři ukázali, bylo video na YouTube, který zachycovalo předrendrovaný letitý video, letitý CGI, který prostě bylo upscalovaný. Ale nic vezli, nic vůči vývářům, to dneska dělají jako lidi doma na koleni, mm, že upskillují mm, nějaký mm. video. Neříkám ve stejné kvalitě, i když už ta kvalita byla teda hodně diskutabilní v tu chvíli, ale vím, že zdrojový materiál byl tak šílený, že prostě nemohli jsme čekat zázraky. A hru jako takovou jsme první viděli, když jsme ji spustili, Petře. Oh, okay. Protože ani, no, takhle. Oni se pak prostě na hrozně dlouho odmlčeli. A když jsme mluvili o tom, že ta hra vyjde, o tom jsem psal týden vlastně před vydáním o víkendu, tak jsem tomu sám nevěřil, protože vývojáři najdají se k tomu vydání vůbec nehlásili. A ty informace, že to má vyjít, že to dostalo datum vydání, k nám probleskovali přes Limited Run Games, který prostě dělali omezenou fyzickou edici a na konci nějakou sběratelku, a přes nějaký ediční a vydavatelské plány prostě firm, který ovládá jednotlivý konzole. A ne, jsme prostě v Xbox Far viděli, že ta hra má vyjít. A ještě jsem o tom psal, ten se pár dní před jsem říkal, hele, jako asi to vyjde, ale najde, nic neříkají. Mm -hmm. na to. a nevydali ani video. To video vydali až společně s tím vydáním a to navíc se na ní nabalila kontroverze, že to, jak se ta v tom videu, který bylo v den van k dispozici až, ta hra prezentuje, že nemusí tak úplně odpovídat tomu, jaká ta hra je. A paradoxně se to týká zase těch filmečků, který tam skutečně, já jsem pak na to opakovaně znovu koukal, vypadají, že jsou v lepší kvalitě, když si to pustíš na YouTube, mm -hmm než to, co, jak, to, jak, ty filmečky sleduješ přímo v té hře. Ale mezi tím, jak se zjistilo, oni jako pravděpodobně byli sami nějak zaskočený náročností toho projektu, proto taky ten dlouhý vývoj a říkali, že v podstatě ten titul museli vytvořit znovu celý reverzním Puh. inženýrstvím, že vlastně nakonec to není žádná emulace. Není to jako, že to tam někde celý běží a přesto jsou jenom nějaký pluginy naházený, já to říkám záměrně takhle jako zjednodušeně, ale fakt o tom to jako mělo být. Hmm, hmm. A museli to jako znovu vytvořit. A to se tak úplně nepovedlo. Ty upgrady nejsou tak úplně taky ono. A navíc se na to nabalili nové chyby, které nebyly vlastní ani té původní verzi, které prostě vznikly, jako když děláš nový projekt. Mm -hmm. Ty jsi mluvil o tom, že je potřeba ještě nás vzít na začátek, říct, s čím je ta hra tak unikátní. Mm. Tak jaký je příběh, jaký zpracovává příběh? Blade Runner to je samozřejmě dílo, které fanoušci sci-fi, cyberpunku znají do mrtě. Kam je vezme tahle hra? A co je třeba pro tebe to unikátní, díky čemu se spustil i do hraní toho remáslu, s takou, s takovou vervou? No, Neřekl bych, že je to jenom ta letitá nedostupnost, protože, jak ty Zdeňku víš, tak krátce před tím oznámením toho demástru hmm. došlo i k tomu průlomu, že ta hra jednak nejprve byla rozchozená v roce 2019 pod vlastně SCAMVM. To byl obrovský průlom, že to šlo pustit najednou na moderních systémech a za krátce na to pár měsíců zařazená do prodeje na Gogu -Go exkluzivně hmm. v tu chvíli. To možná se k tomu ještě vrátíme k té kontroverzi, co se s tou hrou stalo. Ta původní hra si pořád myslím, že skvěle odolala zkoušce časem. Jo? A vlastně je to vidět i na tom jako remástru, který prostě má svoje, svoje neduhy. Je to titul, který byl od začátku koncipovaný, že nebude vyprávět příběh toho filmu, ale je to prostě sidequel, je to příběh, který se odehrává paralelně s tím filmem. Hmm. A vystupují v něm i některé postavy, které známe z toho původního filmu samozřejmě, z toho filmu Ridleyho Scotta, co to je rok 82, myslím, že šel, šel do kin. A i podívám se na mnohý ty místa. Ovrou mnohý ty místa, pokud ten film znáš a nemusíš být ani žádný kovaný fanoušek, tak tě až zaskočí prostě, kolik těch lokací navštívíš, kolik postav tam je. Descartes je třeba zmíněný, další postavy asi nemá smysl jmenovat, ale cituje to i určitý jako scény, situace, motivy, ty příběhy se prolínají. Hlavním hrdinou je Ray McCoy, další Blade Runner, další člověk, prostě detektiv, co chytá ty replikanty který se zaplete do zpočátku ne možná nějak jako super zajímavě vypadajícího případu, ale ten se na sebe nabaluje, nejdřív to vypadá, že bude řešit různý případy, ale ukáže se, že ty případy vlastně spolu souvisí, že to je taková, kváká náhodička na jednou, že to vždycky k sobě vede. Postupně se ti rozšiřuje ten svět, je na svůj dobu měl skvělý nápad, jo, že zprvu izolovaný obrazovky, který mm -hmm. navštíví, navštívíš, že je to jedna obrazovka nebo obrazovka exteriér, interiér Jasně. a cestuješ mezi nima prostě s svým lítajícím policejním autem, tak se pak a jak se zaplňuje ta mapa, kterou právě používáš pro ten fast travel, tak posléze jsi schopen cestovat po těch ulicích a ty obrazovky najednou mají východy do těch stran. I během toho streamu jsem upozorňoval diváky na ten krásný efekt. Ve své době. Podle mě fakt hodně jako futuristický nebo moderní, nechci říkat nutně revoluční, kdy při přechodu mezi těma scénama ta obrazovka někdy jenom nepřeblikne, ale ta kamera se jako posune v tom CGI, mm -hmm. jak i dneska. Není těžké představit si, jak skvěle působily ty předrendované pozadí, k tomu, že jsou rozpohybované, že nejsou vlastně statický, Ta iluze té plasticity, původně skvělá iluze toho zapadnutí těch voxelových postav do toho, do toho předrendovaného pozadí, co se dneska rozpadá, je to ten příběh určitě, je to nějaká akce, možnost tu a tam mm. i si vystřelit, když to tak řeknu. Je to ta svoboda toho vyšetřování. Z dnešního pohledu vlastně hrá velice moderní. Mm. Jo? Prostě v roce 97 řekl bych, pořád velká anomálie v době, kdy prostě for Cherry, klasický point and click yes. adventury, inventář, sbírání, kombinování, o tom to vůbec není, tohle je fakt jako detektivka v tom smyslu, jako dneska hry od Quantic Dream, jo, prostě věci jako heavy rain, to znamená spíš prokecávání postav, takový ten moderní interaktivní film, jo? jako ne ta, tako ta nelichotivá nálepka, ale v tom mm -hmm. moderním slova smyslu, kdy prostě si to máš hlavně spojovat v hlavě, jde o to dorazit na správný místo ve správnou dobu, protože tam ubíhá jako čas, Aha. vlastně je tam velká jako Plasticita v tom nelineárním příběhu je to relativně nelineární na poměry adventury. Co řeší školu se zeptáš, kam půjdeš, jestli ti něco neunikne, jestli další indicí získáš tím či jiným způsobem. I sama skutečnost, že ta hra má vlastně 13 různých konců se třema hlavníma motivama, který tak trochu odpovídají těm filmovým, ta nejednoznačnost toho, kdo jsem já, Jasně. asi nemusím mm -hmm. říkat víc, tak to se řeší a může to dopadnout různě. Dokonce při každém hraní ty postavy, které potkáváš, mají opět jako různou. No, prostě jsou buď člověk nebo replikant, takhle to řeknu u některých postav. Máš možnost provádět ten slavný test toho prostě hm. filmu. To taky nevíš, jak to dopadne, protože to je právě daný částečně náhodně. A pak jsou to ty věci, že jo, nějaká možnost trochu ovlivnit, jaká ta tvoje postava bude, jaká je identita. A tak to jsou určitě všechno ty důvody, proč si to znovu zahrát, nebo proč si to klidně i zahrát poprvé. Třeba hmm. jako Petr na PC nehrál, hmm. nebo ne tolik, a teďka je to konečně na konzolích. Ty jsi popsal všechny krásné věci toho, proč je to vlastně pořád fajn, respektive ta původní hra. Co mě zajímá teďka je, co pošlapalo tak moc dojem právě v té nové verzi. Protože už to není jenom remake nebo ta remaster do podstatě, jak si říkal, skoro nová hra a samozřejmě v duchu té staré přepracované, ve smyslu jako práce, která tam byla odvedena. Mm -hmm. Je mi jasné, že to asi není jenom grafika, že to nový ovládání a mm -hmm. změnila se strašná řada věcí. Která z nich, která z těch oblastí na to má ten dopad největší? Asi to bude docela individuální, ale nakonec si myslím, že to bude ta grafika hmm. svým způsobem, protože ta hra zkrátka a dobře, na pohled, i když je to fakt prostě jako strašně zvláštní, to říct, vypadá hůř než ten originál. Protože vývojáři prostě nezvolili podle mě úplně dobrý přístup, přestože měli před sebou jako obtížný úkol. Hmm. Pokud jde o ty pozadí, tak oni je upscalovali a nedosáhli díky té umělé inteligence a tomu upscaleu, není to jaký ručně udělaný, poctivě znova, takového efektu, na který jsme v roce 2022 zvyklí. Tím myslím, neříkám, že to umím líp, tím říkám, že internet je dneska zaplavený scénama, který nám berou dech, jo, takový to, podívejte se, tady jsem měl obrázek ve 320 na 240 hmm. rozmazaná fotka ještě ve stínu a podívejte, tohle z toho udělá moje umělá inteligence, prostě 4K v obrázek, Víte asi, na co mm, naráží. A tady ten efekt absolutně není. Má to vyšší rozlišení, ale za cenu neskutečného rozmazání, slití těch detailů. Je to prostě takový ten nehezký upscale, kdy prostě není to rozkostičkovaný, není to rozpixlovaný, mm. ale to je to nejlepší, co o tom můžeš říct, mm. respektive ani není, protože cenou za to, za, to, za to vyhlazení toho obrazu je neskutečný slití detailů. Prostě mm. i nápisy, které předtím byly rozmazané, ale čitelný, jsou nečitelný. nebo prostě. Věci, které si v pozadí viděl, ačkoliv prostě byly, by nebyly super detailní, tak teďka jako se ti zdá, že postava místo, aby schoupala do schodu, tak někde bruslí, někde v pozadí už to ani nevypadá, už tam není ani ten efekt plasticity. Mm -hmm. ten, kdyby si ten model neviděl, jak se zvětšuje, zmenšuje, jak se hejbe, tak bys ani nepochopil, že ta postava mm -hmm. jde do schodu. Je to třeba i byt té postavy, byť to může působit, že jsou fanoušci jako malicherní, ale mm -hmm. dají si na tom maličkosti, kdy se v těch interiérech úplně ztratí typická jako textura nebo obklad, který má ten hrdina na zdi. Ale ty všechny věci, jak si asi dokážete představit, podobně jako v tom filmu, mají svůj důvod. Každá ta věc je něčím jako inspirovaná. Je tam hmm. z nějakého je to audiovizuální film, že jo, ten originál. Je hodina, A když se jako rozbije, ta estetika, uh -huh. ta architektura, tak jsou fanoušci běsní. Podobně jako když se stane něco s tou hudbou. A ta původní hra se pišní tím, že samozřejmě používá jaký fragmenty toho fantastického Evangelisova soundtracku. A i dokonce ten se tady částečně uh, stal obětí těch chyb, že se nepřehrává třeba správně. Takže jsou to i zvukový gliče, který fanoušky trápí. O to víc, že teda zasáhli do toho jako posvátního, když to tak řeknu, uh -huh. do, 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 do toho hudebního doprovodu. Ale jsou to mnohem menší věci nebo menší. Jsou to věci jako na první pohled patrný, možná ne tak významný, ale který ukazují na určitou možná lenost, nebo spíš, myslel jsem vývojářů, nebo možná spíš jako nedostatečnou citlivost vůči tomu, co pro fanoušky bude důležité. Takže tu hru zapli fanoušci a zjistili, že tam je jiný menu. A to původní krásný zase estetikou filmu a jejich jako počítačema inspirovaný menu nahradilo naprosto generický, menu s úplně těma nejjednoduchšíma ikonkama, jak z nějakého prostě editoru jednoduchýho. S docela slušným, i když to je věc názoru, artworkem v pozadí, takovým tím lehce rozpohybovaným, mm. ale prostě zabili toto. Nebo tu hru spouštíš, máš ji na konzolích, je to dneska digitální verze, nikdy si ji nehráš, jsi třeba konzolista, ta hra ti řekne New Game? OK. Vyber si obtížnost. Myslím, že tam je vysvětlený, jak v adventuře jsem ta obtížnost tam. funguje a k čemu tam je. Hmm. To je podle mě už dneska jako chyba. Prostě hmm. když hmm. musíš myslet na to, že tu hru před 25 lety si třeba nehrál, ten člověk neměl zkušenost s tou platformou. Hned pod tím je volba osobnosti té postavy. Ani zblá o tom, jak, hmm. co to, jakom, jaký to má vliv. Je to důležitý. Ty to nevíš, můžeš jít na internet, můžeš, ale svědčí to zase o jako neochotě se vcítit, hmm. do kůže to hra. Tu hru zapneš a neřekne ti, jak se ovládá. Jsme i na konzoli třeba, jo. Uh -huh. takže není to jasný, myš levá, pravá, koneckonců to, to není tak úplně jasný ani na PC, takže zase metoda pokus omyl, včetně toho, jak se rychle běhá, jak se dostaneš do menu, jak z ní vyskočíš, to všechno. Uh -huh. Ale naproti tomu, když vlezeš do inventáře, tak prostě tě ta naopak ta hra zaplaví uh -huh. poznámkami k ovládání, protože inventáře je tak hloupě navržený, co se týče ovládání na gamepadu, že neustále v levém horním rohu, myslím, je to, svítí obří prostě legenda k tomu ovládání, jak se jednotlivý položky mm -hmm. toho men, jenom toho inventáře ovládají, protože si výváři byli vědomí toho, že to lidi jako nebudou považovat za intuitivní, nebudou to schopni dělat takovým těm obvyklým věcem, vlastně nahoře, takže to budu přepínat jedničkou, mm -hmm. tady budu běhat, nebo možná je, to, je to prostě úplně nestandardní, ale. To, já nekritizuju tu legendu, já kritizuju to, že když děláš legendu k inventáři, tak si směříš, počkej, špatně. počkej, to asi bude muset udělat jako jinak ten inventář. Nevím, jestli vymýšlet, nebo jinak to ovládání, ne k němu vymýšlet legendu. Uh -huh. Uh -huh. Uh, to jsou samozřejmě jako věci technického rázu, nebo prostě designersko-technického rázu. Změnila se ta hra nějak, jako uvnitř kvůli tomu, jako ten průběh toho příběhu, hmm. nebo něco, co by tyto ty technické chyby ovlivňovaly v té hratelnosti. Je tam něco takového, co tě jako štvalo u toho, nebo se to hraje, když upomine všechno ostatní, jako ta hra před těma X rokama. Já jsem to nehrál pár let, což je jako důležité zmínit. Já myslím, že to hraje stejně. Rozhodně tam nic nepřibylo obsahově. Naopak tam není to, co bylo v rámci té uh, VM verze možný si pustit jako původně vystřížený obsah. Mm. To tam není. Jsou tam titulky, které byly právě v té Fanuškovské VM verzi. Ty jsou navíc právě některý jmenují kromě konzolových verzí a podporu Gamepadu jeden z důvodů, proč si to zahrát, mm -hmm. ale právě přišla ta skam verze, která byla dostupná na Gogu, -Go, která je uměla taky, navíc tam chybí nějaký jazykový mutace i u těch titulků, jo? tam se na to nabalily dvě věci, jednak fanoušci se samozřejmě posmívají tomu, že titulky se zobrazují v titulkovaných scénách, mm -hmm. když se v úvodu běží titulky, tak jako úvodní titulky formou videa, tak ty sleduješ titulky, které jim to překrývají, jako, že tady se na to prostě někdo nesoustředil pořádně, nebo si to jako nepustil, neuvědomil. Druhá věc, která souvisí, je kontroverze, kdy se ozvali autoři té VM verze, který mm. pomohli na svět, a to včetně pak té distribuce na GOG, že byli jako takový ten, kdo to prostě pušuje, co by fanoušci té hry, snažil se to protlačit tu ideu, aby se ta hra vrátila a byla první, kdo z pozici v digitální verzi ke koupi. A vlastně, nejenže našli autory k tomu, že najíznajde že že odflákli tu svoji práci a řekli, vy jste nás vůbec neuvedli, vy jste nezmínili, že tam Aha, jsou naše okay. titulky, kterými jsme vám dali, jo, nechcem mm. prachy, brachy, nechceme fame, chceme jenom prostě tohleto. Navíc. Ta verze jejich zmizela z Gogu, byla sloučená s tou novou, a oni řekli: Tak to se nám moc nelíbí, nebo konkrétně jeden z těch hlavních autorů řekl: To se mi nelíbí, protože teďka. Vynutíte lidi, kteří chtějí tu naší verzi, aby si koupili I tu verzi vaši. od Night Dive. Ano, Dive ano. A GOK se brání, ale to je za stejný peníze a máte pak na výběr. Máte tam dvě verze máte tam i ten Cut Content v té klasické verzi, ale oni říkají, ale my tohle nechcem. My prostě nechcem, aby hráči, kteří chtějí naší hrát hru, tak aby za každý, v každém případě nasypali peníze na Night Dive za produkt, mm, který podle mm. nás odflákli. A navíc zmizela produkční produktová stránka, vlastně prezentace té původní verze, původní hodnocení. Ta nová má svoře strašné hodnocení na Steamu, na Gogu, na metakritiku, od lidí, od mé. 别离 ale ta původní verze, ta s Canva měla Aha. skvělý hodnocení a ta zmizela po té, jsou zamazaný hmm. jakýkoliv stopy a jediný, jediná o ní zmínka je v profilu vlastně medailonku té nové hry, kde je napsáno ano, dostanete taky klasickou verzi, tu posléze najdaj hodil až dodatečně taky na Steam po pár dnech právě v reakci na tu kritiku, jakože prostě aby aspoň upokojil majitele ty hmm. nové hmm. verze, protože na Steamu ta původní verze nebyla samostatně koupit a byla jenom na tom Gogu. Ale to se třeba konzolistů zase vůbec netýká tak. a pochybuju, že se jich to nikdy týkat bude, jo? že hmm. tam hmm. ani nepůjde jako jen tak Překlopit to know-how, navíc na to je nabalený, na to, že to je nějaký open source nebo na tu licenci. Prostě asi by to ani na v nemohl udělat, že by tam jen tak hodil prostě na konzoli tuhle verzi. Vždycky, když se stane něco takového, že, že remastrovaná verze původní hry je horší než ta původní, tak se většinou lidi uchyli k tomu, kde si můžou stáhnout tu původní. Na to si už odpověděl, hmm. dostanou více víceméně mimo dě, když si pořídějí tuhle tu. Pížičkou. ještě V Konzolisti, smolík, pacholík, máte, máte nutnost hrát tu novou. Kolik hra stojí teďka? Protože to vždycky docela validní otázka v případě, že, že si kupuješ něco, co už je nějakou dobu vlastně uvařený, hotový, hmm. za kolik se pohybuje. Hele, ta cena byla taky určitým náznakem, když to takhle mi nahráváš, to bych si sám ani neuvědomil. Pro nás je to 8 až 10 eur v návaznosti okay. nebo v závislosti na platformě a já jsem říkal, už předtím nejsem jí koupil, hele, 260 korun, nebo kolik to bylo na konzoli, hmm, hmm. Tyjo, tak tady už něco smrdí, jo? protože přáli bychom si, aby každý remaster nebo se prodával za, nebo byl za takhle sympatickou, takhle prostě uh, hezky nastavenou cenovku pro nás, hmm. pro zákaznicky, ale nebejvá to běžný, že jo? a myslím, že ta cena jako No ne, ne, ono, já jsem chtěl říct, že odpovídá kvalitě, ale vlastně neodpovídá, protože to, tak, to, to, to bychom to jako vlastně chválili nebo řekli, že ten výsledek je adekvátní. Hmm. Přesto všechno, když jsi to hrál, dostavovali se aspoň nějaké jako pozitivní pocity, protože jasně, my jsme tady pěli chválu na tu původní hru, hmm. na tu její unikátnost, ten přístup k tomu, jak byla nadčasová, ale všechno vlastně to tady padlo na konto toho remástru, byly vlastně negativa. Hmm. Tak je tam něco málo, co jako nechalo rozsvítit slunce nad tebou, Hele to je prostě na tom to nejdivnější, že přesto, že jsem to nejen tady kritizoval, ale i pak jsem se nad tím stekal a postupně se vlastně ten den zhoršoval. Z toho remástru. Hmm. To remástru se fakt zhoršoval. Ještě když jsme to tady nakousli, když jsem to hrál první doma večer a pak když jsme to další den streamovali, tak jsem nebyl zdaleka tak daleko, až těch zlejch pocitů nebylo tolik. A pak jsme se to do toho víc a víc nořili. Pak se víc objevovalo scén, ze kterých jsou ty rozmazané pozadí. Na to jsou ty úplně rozmazané voxlivý postavy, které neprošly žádnou úpravu a tady naopak fanouci a já po mezi ně, Mezi ty si lidi, co to říkají, říkají, tady, tady jste měli z, z, jako se vykašlat na originál v uvozovkách a předělat ty modely, jako tohle není to ten moment, kdy je na místě jako držet se originál, tam dáte ty stejné rozpatlaný postavy, ale hlavně z těch scén zmizely, že jo, ty doprovodní efekty ty déšť, jako mlha, všechno to, díky čemuž splývaly ty voxelové postavy s tím pozadím mm za -hmm. předrenderovaným tam jak pěs na oko svítí tam. Prostě, vidět, je to hrozně to vidět, to, není to, není to, Ale přes to všechno mě to hrozně bavilo. Hmm. Jo, a byl jsem se schopen přejít i přes nejrůznější komické chyby, kdy prostě tvoje postava nastupuje do lítajícího auta, až na to, že nenastoupí, stojí tam dál, respektive sedí, prostě vznáší se nad tím autem a auto prostě vzlítá v té <laughs> vlastně animaci a ten tvůj panáček protože je to prostě dobrá hra. Protože to prostě dobrá hra, protože je to strašně nesnadný jako ohodnotit. Já nevím, jestli bych sáhnul po čtyřce, po trojce, možná jestli si to nechám ještě projít hlavou, budu pak dělat nějakou textovou recenzi, tak to třeba nějak se sumíruju, ale teďka bych radil prostě velkou odpatrnost, mm -hmm. protože prostě na jedné straně je tady skvělá původní hra, ale tu vám prodá studio, který jí prostě nevylepšilo. Jako je dobrý, že to můžeme zahrát mm -hmm. na gamepadu, pokud jste na konzolích, jste dobrý, že to můžete, je dobrý, že to můžete zahrát na konzolích, ale já nechci říct, že všechno, co udělali, je horší. To by asi bylo fakt jako, jako zlý, protože prostě někde ten frame rate třeba vyšší je vidět a je příjemný. Ale faktem je, že co by konzolista, kdybych měl na výběr a nebyly by ty verze sloučený, klidně za stejnou cenu mezi originálem nebo tou scanVM verzí a touhle verzí, všechno by fungovalo, měly hmm. titulky, prostě mohl se to na gamepadu, tak si koupím ten originál. Není ve všem jako Lepší než, než, než ten remaster, ale ten remaster prostě se nepoved. Hmm. No, je to možná trochu smutný, uh, ale takový to taky nikdy může v hrách být. Uh, nějaká naděje v tom, že i když překousnete ty chyby, tak se vám dostane do rukou unikátní záležitost. Případně teda, byť je to blbá cesta, tak uh, můžete sáhnout po té skamvém hmm. verzi, uh, abyste si tedy aspoň mohli připomenout, jak to mohlo vypadat, kdyby uh, výváři zapracovali minus uh, hezká grafika. A oni možná ještě navíc zapracují, protože se teda jako slibujou, že jo, a protože že, už v minulosti jako... párkrát jako něco ustřelilo okay, a dost jako je dost makali na těch svých pozitivní. přešlapech, no. tak já si jako myslím, že tu je velká šance, že když doteď tu komunitu neposlouchali, nebo ne, ne, nebyli vědomí toho, co chtějí, takže to nejlepší, co můžou udělat, jako výjít vstříc a ne jako předělá všechny pozadí znova, ale dát jim třeba možnost si ty původně taky, a já si myslím, že nějaká část toho by se v mohla stát. Tak si to přejme, aby se to stalo tolik k Blade Runnerovi a samozřejmě očekávajte ještě teda nějakou Možnou jinou formu toho výstupu, ale teď na tomhle místě, už se přesuneme dál na další téma, a Petr bude povídat o té svojí mysteriózní záležitosti. Petr nám sliboval nějaký mysteriózní příběh, nějakou záhadu, něco hm. temného a tak trochu těžkého, si naznačoval něco, Tako. okolo čeho panují nějaké nejasnosti, tak nás s tím pojď províz. Velké nejasnosti. Já se vás na začátek zeptám. Ten výraz set, Satan, znáte to? Set, Ne, to nic neřekl. Prostě jako zase satana. Je, jako, je to, je to smutný Satan, je to Satan. Jako. Jo, jako jo, takhle, hmm. jako to Satan, takže sad, Satan, aha, jasně. Smutnej. To, že to neznáte, je dobrá zpráva. Je to dobrá zpráva, normálně bych vás vyhejtil, vysmála se vám, že jste hloupí a že nemáte dělat novinář a podobně. Teďka mám pro vás dobrou zprávu, protože kdybyste ho znali, tak je to pravděpodobně docela divný. Tahle hra totiž není tak úplně zapomenutá, to je jako gro toho příběhu. Bohužel je to jedna z těch her, jedno z těch, jak jsem říkal, ztracený média, že to dneska frčí internetem, kdy lidi úrpudně dohledávají nějaký zapomenutý reportáž, že je často docela kontroverzní, někdy zapomenutý právem, někdy zapomenutý zcela A tady příběh titulu hry, byť tě možná občas trošku jako hloupý to takhle popisovat, je to spíš taková interaktivní aplikace, bych to nazval, která se objevila v roce 2015. Ten, ten příběh má celkem jasnou timelineu, je to vlastně docela těžké povídání, protože na začátku všeho byl nějaký pokus o to šokovat a přitáhnout na sebe pozornost. Ale ten pokus se docela jako blbě zvrtnul. A když říkám blbě, tak myslím, jako, že fakt jako blbě. Jako, že to není takový, jako, že mi někdo ukradl moji hru. A... Takže není to na úrovni jako Blowhole, prostě myslím tím delfíni a, a, a mrtví delfíni v zátoce někde v San Francisku, nebo kde to bylo. Není to takhle vtipný, bohužel. Blowhole byly, byli srandovní. Blowhole, nebo nebyly, umírali na zvířata, nebo to srandovní, ale ten výsledek byl docela jako Přesně, když jsi z Peta nebo Marta Kubišová, tak smutný. To vtipný není, ale když to děláš jako téma do tak vlastně možná trošku. A měs. když už ty zvířata nejde zachránit dodatečně, a. tak trochu se tomu zasmějeme, tak i když se stydíme. A to byl tak... teda úplně jiný level. Úplně je. jiný level, okay. bohužel úplně jiný level. Uh, nicméně. To, že se i dneska po těch sedmi letech, co se poprvé objevila tahle hra a nějaký příběh kolem ní, pořád řeší, uh, kdo za tím byl, uh, co se vlastně stalo, tak to je důkaz toho, že tam ta trakce pořád je. A že ten někdo, pokud měl i třeba cílený záměr vytvořit něco takového, tak vlastně docela dobře uspěl, protože uh, povídání o set se se objevuje vlastně docela často, uh, nicméně v tuhle chvíli ta situace, byť není vyřešená, tak je ustálená ve smyslu toho, jaký informace mám k dispozici. Ten, jak se říká, příběh má nějaký začátek a nemá konec, ale já bych vám ukázal první tu hru samotnou, respektive její verzi, která se v roce 2015, konkrétně 25.6. objevila na YouTube na kanálu... Uh, dnama. Přesně tak, na kanálu Obscure Horror Corner, což byl kanál, který se zaobírá hraním a prezentováním různých, jak ten název praví, obskurních hororových her. To, co vidíte. To, že to je sice bizarní, to, co sledujeme, ale zase ne až tak jako netradiční v rámci různých alternativních hodů, který dneska vychází, často inspirovaný PSX nebo PSX kovou, káfe, různý prostě experimenty a vlastně věci, které jsou sami o sobě šílené. Já jsem odehrál nehrá nějaký pětiminutový horor z Japonska, on byl snad od Japonce, ve kterém rybaříš, a ve čtvrtý minutě zjistí, že ty jsi rybář, ale tebe loví jiná ryba, nějaký sumec nebo jo, takže jo, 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 prostě chci tím říct, že jako je to divný, ale už jsem je vlastně divnější. Vlastně nemoc. tak je to toto nejmenší. Je to vlastně monochromatický walking simulator, kde neutočíš, neinteraguješ s tím světem, nějak prostě se v něm pohybuješ. Mm -hmm. To, co je kontroverzní, je určitá zpráva a tón, který vlastně ta hra vydává. Kromě toho vizuálu, kromě grafiky, která je taková jako velmi stylizovaná, tak je to nazvučení, který je na schvál udělaný tak, aby bylo co nejvíc skrýpy, takový nepříjemný, hmm. zlý, aby se prostě cítil špatně, což ostatně jsou i dojmy lidí, kteří sledovali to video, protože důležitý je zmínit, že se bavíme o verzi, kterou prezentoval právě ten YouTubeový kanál, je... který jsme měli vidět. mě to je veřejná právě, nebo? co Nevím, co to je, ale jsem rád, že nemám puštěný audio, protože to je to no. docela otravný. Ten samotný tón, který tahle verze prorokovala. Byla, byl to ne nekomentovaný průchod a, a, ta zpráva, který se dostaneme, pod kterou to bylo prezentovaný, způsobila tu, tu, řekněme, ten, tu trakci, kterou to vlastně celý nastartovalo. Ale v té hře se objevují motivy satanismu, motivy násilí, násilí a zneužívání dětí. Což je samo o sobě téma, který je vždycky hrozný, i když se takhle samotný řekne. A co to k tomu směřuje? Tak jsou tahle komentáře, nebo vlastně jako velmi, specifický uh, úryvky rozhovoru například s Charlesem Mansonem, uh, pospátku pouštěný uh, projevy různých diktátorů, Adolf Hitler tam mluví a podobně. Víš, co mi to ještě připomíná takovou tu FPS hru v uvozovkách, takový ten labirint, který byl v Excelu, kdy jaký jsme o tom psali, nebo v čem, ve Wordu, myslím, že to bylo v no, To byl, to byl. To totiž mělo podobně vyblitou grafiku. Ale oprát, vlastně to, to fungovalo možná trošku. 90, ne? a nebylo to tak hrozný. Hele, objevil tam třeba například motivy uh, Jimmyho Savila, který, pokud se nepletu, jste nedávno probíral, že jo, jo, v, jo. v Myšmaši. Jasně. Dokument na Netflixu pořád docela dobře popisuje, Velký, co a jak, skvělý člověk, vynikající. A spousta podobných Chvalitu. témat, těch, těch easter, egg, easter eggů, těch různých referencí, je tam nespočet. A vlastně ta komunita i dneska analyzuje zpětně, co se vlastně mm. dělo, co to vlastně co znamená. Co je trošku hloupější a proč já nazývám set ten ne hru, ale spíš jenom velmi hloupý pokus šokovat, mm. je, že to nemá žádný žádný tón, žádný, žádný poselství. Ta hra ti vlastně jako neříká, jestli to odsuzuje nebo jestli tohle to podporuje. Je to jen taková jako velmi slabá, velmi slabý pokus šokovat, což dneska dělá na internetu kde kdo. Hmm. Nicméně, tohle, to se, to video se objevilo na, na, tom kanálu Obscure Horror Corner 25. až 36. několik dílů vyšlo. Ten autor toho videa, který to vlastně celý zpropagoval jako první, tak řekl, hele, dostal jsem z Deep Webu tuhle tu tajemnou hru. To už se 2000, na dvabu, dvabu. 2015 už byla ta situace, kdy, kdy mainstream, respektive youtubeři, obecní hmm. a autoři jakýkoliv kontentu začali objevovat, že něco jako Deep Web je a začali samozřejmě jako velmi výrazně hypovat a, promovat tu situaci, která tam panuje. Deep Web je tak, jak je vlastně dneska že prezentovaný spoustou, spoustou podobných lidí, to místo, kde se děje všechno zlí, kde si koupíš drogy, vraždy a orgány. podobné věci, a orgány a palcáty a všechno možné. Neříkám, že to není pravda, ostatně vzniknul tam Silk Road, který tam dlouho běžel, a to samozřejmě jako hlavní asi hub na prodej drog. Který tam dál vysílá televize, šláger a pak ta ta tam, by mohl být úplně v pohodě, ale tam by ho zakázali. V očem dýpe práně, moc až moc držný na ně. Hele, prej uh, drogy v pohodě, ale tohle to fakt ne. Nebo ona tam chtěla Zuzana Bubílková prostě rozjet svůj další pořád a oni řekli, ty vole, tak jako Jo, jsme, jsme ty mě deep web, ty dark web, ale prostě ty vole. Ty vole, jako nějakou soudnost, nějakou prostě soudnost. My máme hranice, ty vole. Hele, tady to, ta, ta deep web jako takový, asi, asi nebudeme úplně rozebírat, ale ta kontroverze kolem toho, není to tak hrozný místo, jak se lidi obecně myslí. Není to tak, že by se tam přišel a na nutí do ksichtu vyskočil všechno špatný, to ne. Ostatně, kdo zažil internet na začátku v té méně regulované podobě, tak si s tím nezadá uh, ani hmm. deep web dneska. Nicméně. Tenhle ten člověk přišel a řekl, že hrál jsem tu nejvíc podivnou hru a kombinace slova Deep Web a, a hry spustila absolutní mány. Něčeho zakázaný, to Zakázaný, tajemný, zlý vlastně, jo, no, tam pro nás nějaký děti a jsou tam dost jako vlastně zlý jako motivy, tak to lidi zešíleli. A během těch pěti dní, celý ten, ten to množství informací, které jsme jako tehdy mohli nabrat, tak se odehrálo třeba na úrovni deseti dní. Mm. Během deseti dní Deset dní stačilo na to, aby jsme se o té hře bavili dneska, což je docela, doca vtipný, doca kolotoč. Nicméně. Já ti řeknu, že přitom tyhle věci taky asi sledujeme, že já to vidím prvně v životě. což neznám, moji... že to je blbost, jenom říct, neviděl asi se mám tady prostě střelit do nohy, možná rovnou do hlavy, ale ne, ne, a fakt, ne, jako, ne, ne, pro mě, mě je to úplně jako neznámá věc. Tahle věc nefrčí tak ani tak mezi, mezi řekněme, hráčema, jako spíš mezi lidma, kteří se zabývají uh, právě těma uh -huh. s tím tématem, jako násilí a podobně jako těžký témata. Crime-based crime, crime, uh, crime based vlastně služby uh, tady to milujou. Uh, a taky youtubeři. Nicméně, ten člověk říkal, hele, mám tady, tady tu hru, stáhnu se mi přes ten odkaz, který pak on uveřejnil uh, někde veřejně. Uh, na to navázal Kotaku, který zaznamenalo, že se ten něco takového děje, že to lidi probíhají na Redditu a ozval se tomu člověku, který, si, který se jmenoval údajně Jamie. My o něm asi nic moc nevíme. Jamie byl ten člověk, co provozoval tenhle ten kanál a možná úplně netušil, co tím spustil. Uh, komunita, uh, už tam byl, uh, lík, už tam byl, byl už, kolkál, už, ta, už tam byl. A ta komunita někdy kolem vlastně 5. července, což je cca pět dní po tom, co vyšel poslední díl do toho seriálu, vzala ten odkaz, uh, protože samozřejmě byla jako celkem zvědavá, uh, kde tu hru stáhne. A vlastně zjistili, že, uh, že ten podcast vlastně ani nemohl nikdy fungovat. Aha. Že ten Jamie lhal, kde tu hru vlastně se hne. Jenom Chyběl tam, byl tam nějaký znak navíc, který v tom, v tom ani neutru, přes který se vlastně přistupuje na Deep Web nebo do toho přes tor, uh, byl prostě navíc. To znamená to, uh, ten původní plán, že mi ho docela diskreditovalo, protože on nebyl schopný sám vlastně legitimně říct a dokázat, co se stalo. Mám tady blok, třetí takový jako pojmenovaný špína, mm -hmm. což je bohužel ta situace, kde se začaly dít fakt jako špatné věci okay. a kde to nabralo úplně jiný směr, který podle mě jakýkoliv původní autor úplně jako neočekával. Mm -hmm. A nemyslíš, že to byl Jamie sám teda? Že jako Tam se dostal těch historii, okay, několik. Yes, no. těch, těch, yes. těch, těch, těch hnedka několik. A co se stalo? Víme, že těch verzí hry existuje několik. Tady je ta Jamieho braná jako ta původní, ale asi ne finální. Tím, že je internet plný cool lidí, kteří to myslí s váma dobře, tak se na Forčana objevilo vlákno. To je takový jako dobrý spojení. Forčan, cool lidi, hodní lidi. Stalo se něco divného. 7. července se objevil post od uživatele ZK. Uh, nic moc to neznamená. Byl to nějaký anonymní uživatel, který si vybral svůj přezdívku a řekl, že ta verze, kterou tady uh, Mr. Jamie ukazoval, tak vlastně není ta pravá verze že je to nějaká Ahoj. modifikovaná verze. Takže to je... Fakt jako zamíchal ještě úplně. Přidal tam ještě víc pod kotel a, a řekl, hele, já tady mám tu pravou verzi. A těm lidem dal link, kde si můžou stáhnout a zahrát. A lidi začali stahovat ve velkým. Začali stahovat ve velkým, prostě pořád to mělo ten pík, tu trakci, kdy lidi chtěli hrát tu hru a chtěli to zažít a sami vyzkoušet a zjistit, jestli ta hra, kterou vyrobil satán a jim se uvaří hlavy a vybouchnou mozky. Stalo se něco horšího. Ta samotná verze, kterou ten člověk uvolnil, tak byla za prvý, za prvý plná molveru a různých jako škodlivých virů. To znamená, že lidi reportili, že jim to odkouřilo kompy a systémy a museli reinstalovat a podobně, což je jako blbý, ale to je daň za zvědavost, to se tak navoz. Nicméně molver nebyl to jediný, co v té verzi bylo. Za prvý ten autor, který tohle to a těm lidem to podal, tak takový ty obrázky, které už teďka byly docela creepy, jako tam byly nějaký satanistické obrázky, tak byly procpaný uh, fotkama z uh, reálných jako mrtvol, zohavených těl, uh, dost jako vlastně hrůzných věcí, které nepotřebuješ vidět. A současně navíc v souborech té byly nějaký fotky uh, týkající se dětské pornografie. Takže to vybrá tam spíš aj, aj. dodal, než že Takže to on tam ten člověk tam pravděpodobně spíš... dodal. Pravděpodobně dodal, ale my tady ještě v této fázi pořád nevíme, kde se vlastně vzala ta původní verze, ta původní hra. To znamená, těch jako Teorii několik. By the way, to je docela jako pěkně hnusný move od toho člověka. Jako, to se vlastně nedělá. To je docela jako. To to je docela šibalský. To, jako, to není úplně šibalský. <laughs> taková, taková klukovina, která samozřejmě ale zaplavila ten internet a dokáže si představit, co se asi stane. Uh, máš tady nějakou původní verzi, kterou vlastně nikdo nemohl ani hrát, kterou prezentoval právě ten YouTube kanál. A tady tu špínu, to je ten hnus, který nikdo ani nemůže chtít dobrovolně hledat, ale samozřejmě taková ta lidská zvědavost toho, jak moc špatný to ta asi tam je. je, ta tam je. To znamená, tady ta verze se stala tou oficiální, kterou teďka lidi jako v dobrý víře uh, hráli a sbírali. Uh, v tuhle chvíli... Uh, to trochu připomíná, jak lidi hledají v, to vymačkávání různých těch jo. beďarů na internetu nebo na YouTube, to je taky prý hrozně populární. Lidi jsou homosáci. Že, že taky víc, lidi že to, to všichni Lidi jsou hnusný, a ale... budeme dělat jako další kanál, to, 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 to ale já, já, natáčím, já to hledám. Tak. Já to pak nebudu natáčet své chodidla, chodidla a takové další věci. Vidíme ty peníze nějakým jiným způsobem, jednoduše. Oh, no. uh, Budeme si tříhat nechty jako v EdTV. Prostě kousat, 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 uh, ale v tuhle chvíli už se ale rozjela, už samozřejmě jako rozjela takový Vidžant, protože ta teorie, kterou se pak jako vyfabrikoval i lidi, je, že OK, tak tady to je jenom jako pokračování toho, co už vytvořil ten autor toho kanálu, aby dodal ještě větší sílu a kredibilitu tomu prvnímu tvrzení, že uh, vlastně má nějakou kontroverzní hru. Nevím, nevím, jestli bych šel do toho, že bych udělal takovéhle věci a, a, snažil se to pak jako nějak uhasit. to se můžeme jenom dohadovat. Nicméně jsou tady teďka ve hře dva lidi. Původní Jamie a tady ten ZK, který přišel s tady tou speciální edicí. bohužel speciální velmi špatným způsobem. Zběratelská včera sbírá data od mým počítačům. Přesně tak, přesně tak. V ten samý den, kdy tahle ta verze vyskočila v tom fóru, hmm. tak po cca dvě hodiny později se Jamie znovu ozval Kotaku. Uh, s sám. sám. s vysvětlením že uh, protože byl původně nadšený z toho, proč nefunguje ten původní link, který on nabídnul. A, a on teda sly. vysvětlil tím, že hele, já jsem teda vlastně jako věděl, že ta verze je plná tady toho materiálu, ale nechtěl jsem, aby se šířila dál, tak jsem tam dal fakeový link. To nebylo tam nedat, Ty vylej, kec, jako, páně, to je jako prostě, jasný. Jak, už tady to je jako divný. Tam je těch rozporů, tam je hnedka několik. To zní fakt To znělo hodně divně a pak uvidíme na konci ještě, co vlastně jako následoval tomu že, že, tady to prostě nedává smysl. Absolutní, absolutní blbost. Ta komunita ale, která už na redditu toho dobu byla desetitisícová tisícová a víc, tak nějak uznala, že ta hra už jenom skrz to, co nabrala, by stála za to zachovat. To znamená, byl tam jeden člověk, konkrétní uživatel, který se pustil do vyčištění té verze. Jenom od škodlivého teda asi jako softwaru, než, než jako... Software, o... i ty věci, i ty materiály, které tam byly, to znamená veškerý mrtvoly, veškerý údajný dětský podno, šlo prostě pryč ten člověk ty původní materiály, který tam vyskočí v hraní, nahradil nějakýma úplně normálními obrázkama. Ne Neškodíma, hmm. aby to prostě šlo hrát pro lidi, kteří uh, prostě nechtějí tady ten humus. pro normální lidi. Pro normální, <laughs> lidi, pro normální, lidi, kteří nejsou prostě úplně odkouření. Ne, úplně lidi. normální nejsou, ale prostě... Ale jako... Nejsou tak zvrácený. 50%, nejsou, 50 normální. Nejsou normální, ale nejsou zlí. 50% normální. A tahle verze byla na Redditu dlouhou dobu braná jako tahle verze, kterou chceš. To znamená, ty autoři říkali, hele, pokud to budeš hledat a najdeš někde na internetu nějakou verzi téhle té hry, pravděpodobně to bude blbý, nedělej to. chceš si tu hru zahrát, přijď k nám, my ti ji dáme stáhnout a můžeš si v bezpečí zahrát i ten pseudotitul, který ani není titul přímě, to vlastně to blbost. Ten, ten post tam vydržel 2-3 roky, teď už je bohužel smazaný. Teď už jsme ve stavu, kdy na internetu jsou verze téhle té hry, který asi teda jako je docela hazard hledat a hazard hrát, protože ta, ta původní špatná verze, která byla plná humusu, mm -hmm. se ještě několikrát přepoužívala, překopírovávala, mutovala, lísí, updateovali a měnili. A vlastně to jako ještě buď to posílili, nebo naopak jako ubrali. Špatný, špatný. To znamená, teďka neexistuje vlastně žádná dobrá verze. Byť uh, údajně na internetu jsou, na různých repozitářích, na iči uh, si můžeš takovou verzi uh -huh. zahrát. Nevím, uh, nechci to hledat, nepotřebuju to hledat, stačilo mi tohle 100. Možná na tom novém, na Viči. Na Viči no. tam, tam možná bude. Tam možná bude. Nicméně v tuhle chvíli, v tuhle chvíli uh, nebo v tuto chvíli. Už v tu danou chvíli padaly otázky, kdo to vlastně vyrobil. Protože máme tady člověka, který tvrdí, že on tu hru stáhnul a tvrdí, že ji stáhnul z nějakého veřejného fora, byť na Deepwebu, deep a že vlastně ale jediný, kdo má jakýkoliv důkaz, že to hrál, což je ten Jamie. Hmm. Jediný, kdo prezentuje hru na videu, říká, oni ji někde stáhnul, ale nikdo ji nemůže nikde najít. Jasně. To je jako je první jako red alert. Dokonce lidi napadlo, že. Autorem té hry je autor toho engine, ve kterém se dělala. Ta hra totiž vznikla v takzvaném Terror Engineu, což je příhodný, příhodný. Hele, dobrý záměr. Engine, který vzniknul na rychlou výrobu jednoduchých hororového her, přesně podobného ražení. Mm -hmm. Ten Terror Engine vzniknul vlastně v Unity, pak Unity samotný zavřelo, protože se jim nelíbilo, že někdo dělá engine v jejich engineu. Mm -hmm. jako, jako, taková je taková trošičku. A ten člověk teda přiznal, že s tím nemají co dočinění a že mm -hmm. je to jenom jako side produkt toho, že poskytli lidem nějaký nástroj. To znamená, Tohle to taky nebylo. A tím pádem. Já šli ten na Astro a, a, item... <laughs> a Oni se tím údaj analyzovali, dájí jim štětec, oni tím to, oni tenský horor prostě bez inicičky. No co to s váma je? Dáme vám internet, a vymyslíte myslíte dark web, ty, prostě. Nemůžeš dát nikomu. Já Dáme nic vám prostě tímole bezvídnou loď a vy uděláte rakety, že už to zavídelo. Ale ten případ, taj ten případ. Nicméně ta zatím asi <laughs> jako nejvíc častá teorie, která se objevuje je, že skutečně za autorem hry je právě ten Jamie, který to ukázal na YouTube původní a že yes, uh, tu upravenou verzi, tu horší, uh, vyrobil na schvál, aby ještě jako posílil ten dojem toho kontroverzního mm -hmm. jako motivu. Ta druhá varianta, která vlastně není o nic mí nebo víc pravděpodobná, je ta, že Jamie tu hru skutečně někde stáhnul. Uh, někde, kdekoliv, ať už to bylo cokoliv. A ten původní autor se pak přihlásil s tou modifikovanou verzí, která je jako ta, ta špatná. Mm -hmm. Těch varianty několik. Dneska na internetu panuje deset tisíc různých teorií a každý má jasno, že v to byl, že to údajně vyrobil nějaký pedofil v Anglii, který ho pak zavřeli a, podobně. Ne, tohle, se to nabízelo teda. Tak, ten, se, ten stejný, co unes medii, že jo, tak proto... Ano, nebo teďka sedí, takže ho nemůžu nemůžou toho no, autora ten, najít, že nemá přesně si tak, A Oni, tak já si bude píšu na mil. Ne, to se skutečně nestalo, tady to je, tady to je všechno pořád ještě uh, jako obestřený tajemstvím, který hmm. se asi nikdy nevyřeší. Uh, možná je to dobře, možná nepotřebujeme jako mít všechno vyřešený. A skutečnost je taková, že vlastně Jamie, ten, ten hypotetický Jamie, který to video původně publishnul, tak hnedka potom, co ty videa vydal a byl že, dotazovaný mnoha médiama o tom, co vlastně bylo, tak přestal vydat videa. Prostě vlastně úplně se úplně zmizel. A podle mě to není tím, že by nutně byl autorem toho hnusné hmm. verze hry, ale že tam se vlastně takový balas a takovou špínu, takovou že prostě potomno, jako že nechce být úplně nutně vidět. Víš, je na tom strašně zajímavý, že si o této tý hře povídáme o tom, po tom Blade Runneru a že to mluvíme o dvou jako, svým jsem jako nepovedených hrách nebo hrozných hmm. hrách a tu jednu, <laughs> Prokazatelně je mnohem horší, ještě lidi hledají a tu druhou vlastně <laughs> rád nechtějí. Jo? Jo, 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 jo. Ta moje ta je na tom hůř v tom, že prostě ten Blade Runner ten třeba ti teďka na servíru, když jsi hodně zlobivej, v pekle rovnou do hrnce, jo, když ti tam postaví, tak oni tam, když to vydali, tak řvali na polpota. hej, přestaňte s Hitlerem vyndavat prostě ty horký pán ve stroupy, máme tady pro vás něco novýho, a oni, jo, tak to si odpočinem, co to bude, je to videohra, jo, videohra, prostě a pak, koukejte, je to vylepšený Blade a oni nemohou bych ještě vyndat ještě, nějakou ještě. horkou pánem v srouby. Třeba jazykem, pokud by to aspoň, <laughs> trošku, aspoň <laughs> <a pojď trošku. laughs> tady, tady jako na závěr ta hra není dobrá, je to, je to úplná, úplný nesmysl. To znamená hledat to kvůli tomu, že to někdo chce hrát, je jako iracionální. Ani si vlastně nemyslím, že je dobrý to hledat, protože jak jsem říkal, tak jako veškerý dobro nahrazeno zlem a je velká šance, že to, na co narazíte, třeba není nutně ilegální, ale je to prostě je hnusný. Je to prostě jako, proč byste dobrovolně hledali Jakýkoliv hnusáry jako na internetu, kterých je všude už teďka dost. Víš, je no, na to, je to tak jako taky neposobí. zajímavý, že prostě. Ono se to nezdá, ale jak jsem psal o těch legendách, tak jsem vlastně jako došel k nějakému závěru, byť jsem ještě nezmapoval všechny, nebo prostě spíš ty hlavní. Ono jich za stolík jako není, hmm. ale skoro udritivý většiny, i když to třeba není úplně rozlouzknutý, tak může s velkou pravděpodobností říct, jestli to je pravda, yes. nebo jestli je to ten mýtus. A mě jako překvapuje, že zůstáváme v takové nevědomosti. Hmm. Tohle my víme, že to je pravda, ale ohledně toho pozadí. Protože ja. jako na internetu se to vždycky jako lidi nějak dovtípí. Ale to možná pravda. to nebylo tak jako velký, tak mainstreamový byt. Si říkal, že se o to zajímalo spousta lidí, že jako neměli ty média nebo kdokoliv další tu tak nebyl tak důsledný a nešel potom až do konce, protože divili byste se, jak je to jako těžký najít dobrý mýtus, ve kterém se mm -hmm. fakt neví. Takový to, jo, protože on vlastně jako dřív nebo později někdo s tím vysvětlením přijde. protože jsme se tady tak chytali těch, třeba ty větnamský vývojářky a podobně. Yesu. A i to nakonec dostalo to řešení. Takže jako, ačkoliv jsem to neznal, tak mě to hrozně zaujalo a teď bych si jako přál, aby to dostalo někdy tu další kapitolu, i když ta odpověď byla tak trapná, jako že Jamie řekne, jo, já jsem to vlastně udělal doma v editoru a pak jsem chtěl na sebe stranou pozornost a na svůj kanál a pak jsem to dělal co? tyhle ty ostatní to to je, ono se to stát může, co si hmm. povídat, jako spousta věcí se do vysvětlí léta potom, až již to vychladne. Uh, co mě překvapilo, tak právě na tom redditu, což je dobrý zdroj informací, protože zbavený jakýkoliv jako citový zabarvenosti a nějakých emocí, je tam přesná timeline a jsou tam hezky ozdrojované věci a ta komunita prezentuje vlastně docela dobrý jako fakty, proč to třeba byl ten Jamie, ale není tak jako urputná v tom obvinování. Takže byl jsem překvapený tím, jak vlastně jako chladná a celkem racionální ta komunita je. Hmm. Samozřejmě, když se ale podíváš na videa na internetu, na hromady YouTubeových klonů, který se to snaží vysvětlit, tam už to tak slavný není. Tam má každý odpověď na všechno, každý jasný. A byť to všechno směřuje k tomu bodu, který jsme tady probírali, jedna z těch variant, jedna z těch, ta, ta první, ta nejpodstatnější, Tak vlastně nikdo nemá koule přijít a říct, hele, fakt to bylo fakt to byl ty a to je vlastně docela fér, co si budeme povídat, dokud nemáš důkazy, tak ukazuj prstíkem, není to něm, nejde úplně, no, úplně vhodný. Každopádně je to příběh, který je byť hnusný, tak vlastně docela zajímavý a fascinující, protože lidi fakt jsou úplně jako skvělý v tom, jak urputný dokáž být v hledání určitých jako legend a často věcí. A tady hodně pomáhá ten fakt, že to je prostě jako kontroverzní v tom samotném tématu. Ta hra je kontroverzní jen tím, že je prostě hloupá. Není to vlastně hra, to je to, zbytečnost. A my jsme se tady smáli walking simulátorům, jak se... <tějí> nic proti tomu tomu. Takže hledejte s opatrností, což samozřejmě vím, že má úplně opačný efekt, když někomu řekneš, vlastně to nehledej, a řeknu, mm, OK, tak teďka to dohledám. Neoblizuje to zábradlí. Ne, žádný zábradlí, přesně, žádný zábradlí. Zábradlí se neoblizuje. Takže to je Seth satan. mám pocit, že tady ještě nějakých pár let s náma tohle ta legenda bude. A... se nelíbí ani ten název, i když musím uznat, že je docela satan. chytlavý, že to jako yeah. bude, ale vlastně takový, jako, že bych čekal něco kreativnějšího. Setan. Až já vymyslím hru, takovou nějakou, kterou budu chtít jenom nabejtit kotaku, tak ještě vymyslím nějaký super sofistikovaný ale Už v tom názvu bylo na ukrytý vlastně to, že je to nějaký jako Až moc že Když je to moc artový, tak už to postrá trošku na kulturu. Máš kultura, pravdu. Už to, tím jsem se pozradil. Ne, to je prostě musím na první dobro. Dobře, <laughs> tak bude se to jmenovat prostě, <laughs> já nevím. <laughs> Hitler Headshot, Aha, Hitler ah, Headshot, jasně, jo, To je jo. dobrý, ne? Hitler Headshot, všichni vývod, co tam půjde. tě to jasně, přesně, ale nakonec zjistíš. že... I Když od té doby co na Steamu se prodávala zjistí, ta hra s tím, jak, zjistí, jak tam Hitler souložil, co? tak to už asi stejně o ne, zjistíš, že to není jakože ty střílí Hitlera do hlavy, ale on někoho střílí do hlavy. Je to spin off sniper Elitu, Je to prostě anti-sniper elite. Prostě kdy půjde Hitler a vyhraje, prostě už bude sám, fakt ale. unavený tou svojí generalitou, tím neschopným štábem prostě a vyhraje, a sám to vyhraje tou válku sám a na konci koho sejme? Na konci? Koho? Fairburner. Karla Ferberna. Prostě. S... Jako jo, mohl to být to být ještě, že jsem to být na mozejku. Mohl to být prostě všechny možný filmový Mohl to být Winston <sísc> Churchill. Toho potom je sejmeš už někdy ve třetím levelu, když sám dobiješ Velkou Británii. Ten v podstatě. Král, no, krále taky vlastně chudáka. Všechny. No, je to hodně. A ta hra zatím nevyšla a normálně bude k dispozici. A v betě a by Všude, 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 všude budem přesně. Takže to byla jedna špatná hra, jedna kontroverzní hra, ale asi jako záhodný. Tenhle ten jako run, run témat zakončí něčím vtipným a vlastně docela jako zajímavým. Takže půjdeme na Zdeníkovo voháky, který máme všichni tak moc rádi. Zdeněk sliboval, že nás vezme na oháky. Oháky? Ne, oháky to nejsou. to jsou to, Přič, je to, je to Ale říct oháky, to je skoro stejně strašný jako Helena Ondráčková. Přesně <laughs> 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 Takže pojďme na voháky. Pojď nás seznámit s pokračováním těch nejrůznějších šalamonských řešení, které už se v minulosti na internetu objevily, ať už formou článku, anebo nejrůznějších tweetů, kde si samotní vývojáři po nějaký výzvě vyměňovali, jakých jako špekulí se dopustili, aby jejich hry fungovaly. Všechno to na Twitteru odstartoval tentokrát Joe Hobbs, člověk z Ubisoftu, který na Twitteru sdílel příběh, ne svůj, ale Artura Bruna, vedoucího designera z Create Entertainment, o tom, jak pracovali na Titan Questu. Mm -hmm. Všechny ty další příspěvky od různých dalších vývářů, které tady budu citovat, tak dal dohromady server Kotaku, udělali z jeden článek, vždycky tam prostě hodili odkaz na ten tweet a popsali tam v podstatě v tom článku možná o dvě, tři slova, jako delší nebo nějaký jako malinko Komplexnější vysvětlení toho, co tam ten člověk napsal, ale opravdu se strhla kvalita jako lavina. Spoustu vývojářů z velkých, malých studií tam prostě popisovali, mm -hmm. jak museli nějak něco zvládnout v nějaké hře, na které pracovali. a Hráči o tom neví, možná ani vedení dosud o tom neví, mm -hmm. jak to udělali, ale prostě, aby zalepili nějakou díru, která tam vznikla. Mm -hmm. No a já začnu teda tím příběhem, který to odstartoval, tedy nikoli příběh Joea Hopse, ale Artura Bruna, který pracoval na Titan Questu. Oni řešili, jak uh, zvládnout nebo jak vlastně províst časování skriptů. Skripty ve hře. Vy protnete nějakou bariéru a spustí se nějaký event, spustí se nějaká událost v té hře. A to může být úplně všechno možné. Hmm. To prostě může být úplně cokoliv. A oni potřebovali v tom Titan Questu to vždycky jako oddálit nebo jako posunout to o několik sekund až jako poté, co ty si protnul nějakou tu skriptovou hranici. Hmm. Takže prostě potřebovali nějaký ten zpomalovač, nějaký ten delay ale nevěděli, jak na to. Neměli tam ten systém žádný pro to, jako jak načasovat ten skript, aby se spustil až za pět sekund po té, co ty si ho spustil. Takže furt jako řešili, jak to, jak to udělat. Chopil se to jeden z testů sám, Začal pomáhat těm skriptařům, protože to je dost jako blízko, tyhle hmm. ty zaměstnání, jo. většinou testři, když pracují v nějaké herní společnosti, tak pak většinou jako zamíří nějakou první štací destinací na to oddělení nebo do toho oddělení skriptařů. Takže On se do toho jako pustil a různě tak jako přemýšlel, jak by to mohl vyřešit, a nakonec přišel na řešení, na ten jeden vohák, protože zjistil, že ve skutečnosti ty skripty by šlo spozdit podle toho kýženého časového nějakého úseku, díky tomu, že by se navázali na animaci, a to vás možná pobaví, na animaci veverky která tam normálně v tom Titan Questu jako ambientně je. Žijet, jo? to nejsou nepřátelé, hmm. který by si mohl zamířit a zabít je, ale jsou tam a prostě hopskají tam a prostě něco dělají. Takže on zjistil, že když prostě vezme tu veverku a zjistí, že prostě její animace toho svého idol pohybu, který tam prostě dělá, tak jako na té scéně dělá to křoví, trvá X, takže že když prostě jí to odrotuje jen. x krát nebo y krát, tak prostě tímhle s tím může natahovat ten skript, protože to není na ní jo, jasně, jasně. Takže on vzal tu veverku, zprůhlednil no a vždycky prostě na místě, kde bylo potřeba ten skript jako od, uh, odložit, tak to navázalo na tu weverku a díky tomu uh, prostě ty skripty se spouštily až v ten kýžený moment, tak jak to chtěli ty designéři vlastně a neměli proto, uh, neměli proto žádný, žádný jiný nástroje. Tady je vlastně to je strašně zvláštní na tom příběhu nejen to řešení, který připomíná jiný řešení tohoto, toho druhu, ale to, že ten problém, kvůli kterému přišli s tímhle, nešlo vyřešit, Nějak standardně? Nebo nešlo? No. Nebylo pro ně jednodušší, elegantnější nebo rychlejší přijít? No. Ten s něčím já to jako nějším, like, ale prostě... Hele, uh, ještě se k tomu vlastně jednou dostaneme. Za, za chvilku ještě tam bude podobný takovýhle případ zase. Časování skriptů. A v obou případech na to ti designéři přišli až jako k závěru toho vývoje, hmm. řekněme. Hmm. Až prostě už jako nebyly kapacity těch programátorů nebo těch koderů, kteří by to jako mohli vytvořit. Hmm. A proto prostě museli najít nějaký jiný řešení. Mm. Takže tady si pomohli vevěrkama a co je takový vtipný na konci, to tím končí vlastně příběh toho, uh, toho Artura Bruna, tak uh, proto se to podařilo, protože díky tomu v tom Titan Questu se ty skripty spouští v ten týžený moment, tak tenhle ten tester lomeno skriptař byl povýšen a u dalšího projektu už byl designer. Takže, týba, jako, hele, je to dobrý karierní válce. Je to jako válce, <laughs> ale taky nikdo nesmí ty veverky změnit, nebo jsou v preděli, protože pak někdo přijde a řekne, hele, já upravím jenom animaci ty verky v pohodě, jo, v klidu, dobrý, a pak ty vole. Hele, oddechneme si tady u Assassin's Creedu, u dalšího příkladu, a dostaneme se přesně k tomu, co tady naznačuješ. Další příběh, ten přinesl Charles Randall, který pracoval v Randall, který pracoval v pardon. To stejně víc starý randu, Bruna takže randall, randall, měl, by, měl by se jmenovat Randall. Charles Randall, který pracoval v Ubisoftu a pracoval na původním Assassin's Creedu uh, On nedal na jedničce úplně na jedničce nedal tak. Do placu nějaký jako mega dlouhý jako storky a komplexní ale spíš takových pár takových jako legráček tak jedna ta se vztahovala k postavě malika malik je postava která nemá ruku. Mhm. Jenomže on tady doslova říká, že prostě neměli rozpočet na to, aby si nechali vytvořit skeleton kostru pak prostě prorigování kostru bez ruky. Mhm. Jo. No tak to prostě vyřešili tím způsobem, že ten model, jako představte si ho jako prostě nafouknutý balónek, tak prostě tu ruku vyfoukli a zmáčkli dovnitř. A on říká, pokud byste namodovali kameru, na, za, za, zaplňte nějaký no clip mm -hmm. mod, a najeli jste kamerou dovnitř do toho modelu, abyste viděli, tak tam uvidíte malou skroucenou Maločičku. ruku, která je prostě místo tak tý, která chybí. Ze dvojky, tam byl ten pán. Takže hmm. jí prostě v máčky dovnitř a dál to neřešili. Takže vlastně ona tam pořád je, pořád se jako Tato. animuje, ale vlastně ty to nevidíš jako hráč, protože je zmenšená, zdeformovaná a stažená dovnitř. Udělá co má dělá to, co Možná ti tam fakáče, ale přesně, ty, možná, třeba, nastane dá prostě na nějaký signál, přesně, to je docela my jsme něco podobného řešili už kdysi a mám pocit, že to bylo u Bloodborne. A možná se opletu, ale byl to nějaký podobný případ, kde máš postavu na vozečku. Ona nemá jednu nohu. A vyřešili to přesně stejným způsobem, kdy tu nohu zrotovali a vlastně mu ji vrazili dovnitř, posledně do prdele. Mu tu nohu vzali jo. někde u kolena a otočili dovnitř, což ale jako jako, funguje, to. funguje to. Nikdo Všechny tyhle příklady jsou prostě, jako, jestli to funguje, tak si dál neptej, jak to funguje a pokračuje. Zajímavé, no, někdy to. to možná nemusí být jenom otázka peněz, ale prostě že to může být je to jednodušší a levnější. Jasně, než to prostě vytvářet tu věc. Tak, no. Co asi nebylo tak jednoduché, ale museli to tak udělat, protože opět, a stále se bavíme o Ubisoftu a stále se bavíme o prvním Assassinu, tak zase problém rozpočet lomeno čas k dokončení té hry. Oni zjistili, že nemají vůbec žádný modely pro zvířata, pro čtyřnohý zvířata. Mají jenom pro dvounohý prostě entity, ani nechci říkat jenom lidi, protože určitě byste tam našli uh, nějaký příklady, čeho byste to dalo jako dále, jako hmm. využít. Ale prostě neměli uh, čtyřnohý, čtyřnohý prostě potvory. Tam byl kůň, ne? A oni potřebovali udělat koně. Aha. A ten kůň, ta jeho kostra, je jenom natažená, deformovaná, pokroucená kostra člověka. <laughs> takže prostě opravdu jako natažený kosti, Dlojtej, protažený, hmm. protažený prostě protažená páteř, ale vlastně jako uvnitř je to zdeformovaný, jo, to, jo, to prostě jo, není jako nic, nelidský. Tak, je to jako úplně, úplně nelidský, že vlastně natážený krk, aby jako fungovala hlava správně, jo, zase když se animuje, prostě jako na jako kře, se, se kejkala. na tom koni prostě nás jezdíte v té hře. A to bylo docela v pohodě, já jsem se nestěžoval nikdo na koně. Byl, ne, ne, to pánu, ani jako, vidět, no, byl. nebo takže, nic, co by tě napadlo. Jako. takže ta kostra, takže ta kostra je prostě uh, lidská. No a pak ještě přidává uh, Charles Randall, že on sám konkrétně řešil, když se to dokončovalo, místa v té hře, kde se dalo progličovat skrz nějaký hranice, no. takový ty neviditelné mm. nebo nějaké objekty, prostě tam, kam by si neměl, Jasně. jako mimo tu hru, mimo, jo, jo. mimo geometrii té hry. No a on zjistil, když se do toho ponořil, že tam těch míst je úplně hrozně, mm. strašně. No, moc. to bylo i v té finální. To, to je bylo pravda. Nakonec bylo také. i v té finální. Ale většinu z nich, říká, se mu podařilo fixnout mm -hmm. tím způsobem, že když se k těm místům, který on detekoval, že jsou jako problematické, že by mm -hmm. se hráč mohl protáhnout, tak on nastavil, že když se dostane až k nim, tak umře. Tyjo, to je docela radikální řešení. Říká, pokud všechno selže, zabíj hráče. To je moje moto. A prostě, pokud jste umřeli mm. v Assassin's Creed, někde, někde prostě na mm. místě mapy, kde byste se normálně byste jako nedostali nebo byste tam ani uh, neměli, neměli co dělat, tak uh, jste možná umřeli a je to kvůli tomu. Já dokonce mám pocit, že si to dobře pamatuju, když jsem skočil někam, kde jsem si zdárně myslel, že můžu bejt. Ale očividně nemohl. A umřel jsem jako z nějakého malého, z malé vejšky, kde jsem jako třeba ani mm. neměl jako normálně zemřít. To může být ten případ. Byl tam prostě nějaký trigger, který tě měl prostě zabít. A vlastně to chápu, protože no to ty dokážeš to... jako fixnout řadu věcí ručně mm. v tom v prostředí, že prostě poposouváš nějaký pivoty, nějaký jako bariéry, ale ono to může, v tom může být, být světě... i, aby se jako vlastně ty sám tam jako nezasek. Ne, tak, ve no, smyslu, že se hnout, ale že občas právě při těch open jo. world a free fo free, free roamových hrách a free formovej, kdy se prostě pohybuješ tím parkourem, tak může se teoreticky mm. dostat do jako místa, kam se sice dostal, už se nemusíš taky dostat. Vládě, to neví, ochrana neví, pro tebe neví. vlastně z velké části. No, jasně. No. Mm. Mm. Takže to tam takhle je. Pak se přesuneme k Fable The Journey, to je taková ta Kinect Only záležitost z roku 2012, možná vycházející ze slavného Fable. Uh, ten příběh sdílel Luke Parks Haskell a oni měli problém před dokončením, protože uh, ne všechny materiály v té hře v tom Buildu, který už měl jít normálně jako do Lisu a který už měl jít ven, tak ne všechny materiály, které byly nastavené správně. Hmm. To znamená, že objekty, které prostě mají mít nějaký materiál, který se bere z nějaký banky, tak prostě je neměli přiřazený. A stávalo se, že nějaký části vody a nějaký ča ale zejména nějaké části trávy, byly prostě šedý, missing texture jo, a prostě to bylo špatně. Hmm. A když zase zjistili, že tam toho je jako dost a že vlastně jako opravit ten problém by bylo časově strašně náročné, tak na to šli z druhé strany. A oni tu texturu, která ti hlásí, že missing texture, ta default texture. Tak ji obarvili. Taky dali na zelenou. Hmm. <laughs> a pak to vydali. <laughs> Okej, okay, to je docela dobrý. <laughs> Takže prostě to, co tam má sloužit jako kontrola, něco, co v tom světě hmm, tělo, jako na první dobrou bije do očí, někdy to jsou i růžové věci, že hmm. a tak dále. Když to prostě jako viděl na první pohled, tak oni to připravilo na zelenou, protože většina z nich byla v trávě. A v pohodě, jdeme, ve, uh, jdeme, jdeme ven. A tímhle, tímhle způsobem to, to pustili do světa. Uh, další vývojář vystupující pod přezdívkou Dark Table neuvedl svoje jméno, ani vlastně titul hry, o kterým mluví. A dostáváme se opět časování skriptů. Uh, v tuhle chvíli, teďka Dark Table, už bude asi někdo starší. Pracuje teďka pro VR, Unity, ale ta hra, o kterým mluví, je hra z Dreamcastu, ještě. A že ní pracoval. No a teďka. Uh, programátoři nedali designérům časovače skriptů, takže nešlo jako ve správný čas pustit skript v momentě, kdy se to ty designéři přáli. Ale designéři jsou chytrý hlavy a jsou to designéři. Uh, říkají tam doslova, že uh, pokud máš uh, hřebík jako designér, tak kladivo může být úplně všechno. Hm. Takže takhle jako popisují ten svůj způsob té práce. Takže oni měli, neměli ty časovače, ale měli objekty, které můžou padat z nebe a který mají nějaký kolizní systém. Takže detekují, když se potkají s nějakou jinou texturou nebo s nějakým jiným objektem a vytvoří to prostě nějaký bod, do kterého se dá upnout znova ten skript. No a tak oni začali mimo obrazovku hráče časovat Objekty, které padaly vlastně z nebe, hmm. podle vejšky, jakou si nastavili Aha. a vlastně podle toho, jak dlouho trval ten pád, tak to jim řídilo ty skripty. Hráč to nevidí a děje se to na pozadí. Uh, jak jsem řekl, ten vývojář nechtěl říct to, to své jméno, Chápu. nechtěl říct ani název té hry, ale jako řekl, že to vlastně všechno fungovalo, úplně, úplně bombasticky. Do té doby, než začali testovat palovou verzi, která má 50 Hz a, jasně, 50, 60 a NTSC je. verzi, a, kterou vyvíjeli jako primární, ta má 60 Hz. Všechno se jim rozbilo. Úplně brutálně. <laughs> v tu chvíli teprve programátoři zjistili, co jim tam s tím ty designéři dělají, hmm. jak používají ty systémy. Ale už to bylo zase před vydáním, nebyl čas, takže oni nepřipravili systém pro časování skriptů v té chvíli, ale, ale jenom upravili vešky těch jo, super. v té palové verzi, aby padaly tu adekvátní dobu. To bylo jednodušší. Opravit vejšku <tělává> těch objektů. <Skvělí>, <tělá> <pan>, <tělá> Takže prostě úplně boží. A ty se vlastně mluvil, že když mluvil nějak nedávno, nebo nedávno, vlastně už to bylo docela dávno, když jsme se bavili nějak právě o těch bohácích, <tělá> jsem říkal, že tam taky nějak jako na hudbu něco časovali, nebo, nebo nějaký noty někde mimo, mimo, mimo obraz, ne? Ale určitě jsme to řešili, bylo to něco mimo obraz, ale nevím, co to bylo. No, jako vím, že to bylo tak nějaký prostě časování a prostě, že tam jako možná, možná tu hudbu nebo něco takového. Ale si, bohužel. Přesně. No, pojďme dál. Rolf Kiševsky, Settlers 3. Když testovali, a všechno se to děje před vydáním, prostě. Vždycky, všechno vždycky. je to jako už na poslední chvíli. Když testovali online hru, tak zjistili, že jim prostě dochází k masivní desynchronizaci mezi hráčema a serverama. A že když to přerozdělil nějakou míru, která v té byla nastavená jako už nepoužitelná, tak to prostě hodilo error, desync, odpojili to, mm, musel mm, se přivít znova prostě do té hry mm. a, a nefung jednoduše nefungoval ten online. No a uh, programátoři prejstrávili týdny a týdny hledáním uh, chyb uh, nebo hledáním té chyby a snahou to opravit. Řešili to, řešili to a najednou z ničeho nic, tam ta chyba nebyla, zmizela a asi to fungovalo. Ten nejlepší. Pochválil je CEO za to, že to zvládli. Prostě před nastoupenou jednotkou dostali metal. ale podle Rolfa Kiševského jen málo kdo v tom týmu věděl, že ti programátoři. Jenom, jenom vypnuli, tam ten, tu oni, kontrolu. Ne, oni vypnuli tu chybovou hlášku. <laughs> no <jasně>, ne. <laughs> a nechali to ty hráči hrát. Bez v tom super. desinku. to je celkem Úplně, úplně, super, luchý, úplně pohodě. v pohodě. Říká, ve skutečnosti to žádnou jako chybu neodstranilo, ale mohli jsme vydat hru. Hele, ale ale co nejlepší že tady ty řešení vymysleli ty nejvíce seniorní programátoři, protože Možná. prostě vědí, jak to funguje, že, jo? Že, že ty juniři jsou jako, mají tu ještě takový zápal, Pojďme to vyřešit. no ne, fuck je prostě to, to Alex Zandra, což je grafička, která pracovala na malý 2D motocyklový z boku viděný hře, vypadá podobně jako třeba Elastomania, hmm. ale je to prostě hra, která má takový roguelike prvek, nebo spíš roguelike prvek, že když se ti nepodaří trať, která se ti vygeneruje zajet, tak se zase prostě zvracíš na začátek a ta hra, na začátku, při tom loadingu generuje, uh, na základě nějakých jako předem připravených kusů té trati tu trať. Mm -hmm. Jo, Je to vlastně, jak říkám, z boku vidění, že to jsou prostě nějaké jako kusy rovný nebo s nějakým hrbolkem, nebo něco takového. A to se prostě při tom loadingu vygeneruje. Problém byl ten, že ten generátor jako fungoval skvěle, vytvořil vždycky perfektní trati. Jenom na konci udělal úplně nesmyslně vysoký kopec na úplným samotným konci. Mm -hmm. A ona jako, jako nevěděla, jako, jako čím, jak ten generátor opravit. A tak to vymyslela jako docela elegantně, prostě nechala to vytvořit generátorem tu mapu i s tou chybou na tom konci, s tím kopcem, který se skoro nedá vyjet, hráč se do toho pustil a v tu chvíli se spustil skript, který vymazal poslední blok. A tím... tak to, bylo, to bylo tím se, a hráč to neviděl, protože to bylo až daleko, daleko, daleko. Neskledu. Jo, jako vpravo, že jo, když se mm -hmm, to a prostě se to smazalo. Co je to je úplně fér. Takže to mi přijde. Skoro i vohák jako docela ležit řešení. Jasně, no, ale jakože si neopravil <laughs> prostě no. způsob té chyby a jenom pak si řešil ten následek. A ale... pak a vidíš, že když někdo vytváří engine, tak vlastně půlku času jenom vymýšlí, jak on mezi toho výváře, aby to úplně nesprasil, když tam něco vyvíjí potom, že? Což je vlastně ono. Pak další, Nate uh, Purkpile z Bethesdy, uh, pracoval na Falloutu 3. Co bude uh, no, je to takový, no, tohle právě není taky moc dobrý, protože já jsem to jako, přímě jako neúplně pochopil, nebo jako pochopil, ale nepřijím to úplně jako nějaký mega giga vohák, ale dobře. Pracoval na Falloutu 3, konkrétně na LCčku Point Lookout. Uh, ten svůj... Není to náhodou ten barák? No. Pokračuje. Tak ty víš? Tuším, kam to míří, asi. OK. Tak uh, a možná to i opravíš, protože fakt jsem to ale možná jsem úplně jistý. nepochopil správně. Uh, v tom tweetu, respektive to vlákno těch tweetů, začíná tím, že no, každý asi prostě ví o tom, že vlaky byly jenom čepice. To jsme tady řešili, <laughs> joke. Že jeden prostě joke, z těch slavných jokeů, ale říká, že má jako další. No a právě v tom DLCčku má být, no, je, je tam velká vila, která v jeden bod exploduje. Mm -hmm. A oni nevěděli, jak to mají udělat, protože oni potřebovali spustit ten event, ty exploze. Když je hráč v nějaké konkrétní vzdálenosti, ale ta vzdálenost už je označená v systému té hry jako velká vzdálenost. A na velkou vzdálenost, nebo prostě na nějakou jako vymezenou dlouhou vzdálenost, už se všechny objekty v pozadí objevují jako statické objekty, mm -hmm, mm -hmm. se kterými nejde nic dělat. Mm -hmm. Takže oni jako přemýšleli, jak to, jak to udělat, jak prostě uh, udělat tu explozi, tak aby hráč udělal z toho bodu, ze kterého jako jí vidět měl, a aby prostě ta exploze mohla proběhnout a ten barák tam nebyl. No a oni si vzpomněli, jak v původním Falloutu trojce dělali výbuch Megatonu. Jasně, to jsem si myslel. Přesně. A udělali to stejně. A mně to jako nepřijde jako nějaký mega ale udělali to tak, že vlastně jako spustili tu explozi a v tom výbuchu když tam pořád stál ten objekt toho baráku, který by si normálně i viděl, kdyby se pak byl prostě v té velké mm -hmm. by to pořád viděl, tak ho prostě jenom vypnuli. Jakože potom výbuchu vypnuli uh -huh. ten celý dům. Tak jsem to pochopil taky. Což mi vlastně přijde úplně jako normální mm. řešení. Že, že, že zakryješ objekt něčím nějakou animací, nějakým mm. efektem a vypneš, že to je vlastně normální věc podle mě. Taky skoro. si myslím, taky si myslím. Takže a to mě možná mě vlastně je to tak, tak jako... malý vohák ve světě falloutu, že to je vlastně jako docela velká vlastně věc. Jako... Protože jo, se horší věci. Možná. No, a nebo možná, protože většina těch historich jsou samozřejmě ještě jako pikanější nebo bizarnější a vlastně jako běžná technika nepřijde nějak šokující. Přesuneme se ne úplně daleko k Taylorovi Soupovis Obsidianu, který pracoval na. The outer worlds. Uh -huh. Ta hra taky si myslím, jako že byla taková do mnoha, na mnoha míst oh. rozbitá, ale oh. oni řešili to, že v té hře samozřejmě, je Bambilion nějakých rozhovorů, že jo, který tam jako uh -huh. děláš. A mnoho těch rozhovorů probíhá i tak, že ty sleduješ někoho na nějaký obrazovce, jak k tobě mluví. A i řešili, jak to udělat. Říkali, no, tak jako šlo by udělat video, předrenderovat video pro každou odpověď. Mm -hmm. Že tam yes, mnohdy interaguje, a teď... to bylo strašně moc. Mm -hmm. jako, jako Fajně strčili hlavu ten model pod obrazovku průhlednou, ne, to, to průhlednou. takhle úplně ne. Ono, to, že to... mi to myšlení. Ale, <laughs> ale udělal <ne>? to skoro. <laughs> prostě, v, momentě, to udělal, v momentě, kdy prostě měl přijít dialog s někým na nějaký obrazovce, tak mm -hmm. uh, ta hra přesunula tu skutečnou postavu, se kterou mluvíš, mimo geometrii té hry, do malého Kamrlíku, mm -hmm. takový malý diorama prostě místnosti, která jako měla to pozadí a tak dále. Ta postava tam skutečně stála. Kamerou virtuální. Zabíral ten Ksich, tak, Zabíral ten ksich to si vidělo na tom Fůj, to monitoru super. A díky tomu si s ním mohl mluvit, jako kdyby stála v podstatě vedle tebe a použil všechny interakce, které jo, jako jo, byly napsané v tom systému toho dialogového prostě řešení. Takže to je super. Tělo. Prostě fakt dobrý. Vždycky jsi jako skutečně mluvil prostě s tou postavou. Ale jak vlastně Taylor Swope přidává, tak vlastně to není úplně jako nějaký mega ojedinělý hmm. případ. Takhle prý fungují všechny rozhovory s někým, kdo je na monitoru, třeba Half-Life 2 a určitě i v mnoha dalších hmm. na, v dalších hrách. Prostě jednoduše. Dělat pro to video, aby byla jako blbost, nerozum, protože těch rozhovorů tam spoustu a vlastně je fajn využít ten systém, který máš a pokud jde ten obraz přenést, jakože jde úplně jednoduše, tak tak to prostě hmm. využiješ. Uh, další věc, jo, to, se mi, to se mi líbí, to je takový hezký ohák. Uh, někdo, kdo si říká Logan, pracoval na hře Go Fly a Kite, uh, jem, jem. malá hra, uh, měl problém s kamerou, uh, protože v této hře je scéna, kdy uh, po loadingu jedeš autobusem, ve first person pohledu. Takže sedíš, nemůže se hejbat, ale sedíš prostě, můžeš jenom otážet hlavou a sedíš prostě na sedačce autobusu. On nevěděl proč, ale vždycky, když se ta scéna načetla, tak než jako si ta kamera prostě sedla na to správné místo, tak dělal nějaký úplně příkusy 360 stupňů, prostě nějaký backflipy. Mm, mm, mm. jo. A až pak prvé jako seděl na tom místě. Řešil, jak to, jak to, jak to udělat prostě. Přemýšlel, co je s tou animací a tak dále. Vyřešil to tím, že o dvě sekundy fakeově protáhl ten loading. Takže ono, se to, věc, ono aha. se to stane v té černé obrazovce. Je Hele, to a je pak je se to pustí věc. o dvě sekundy později. V době, kdy se ho tlačí na to, aby se všechno nahrávalo co nejrychleji. Hele, kolega co? říkal, že dělá jako svoje aplikace webový a říkal, že jednou přišel s tak jako hezkou loading obrazovkou, že uměle zpomaloval to načítání, aby to ten uživatel mohl vidět. To je hezký. A vlastně tak ale na je to hezký že, tak hezký, že to zpomalí na schvál, takže tady to se děje docela často. Pak další řešení že aspoň dát potom ten Prom, že musíš zmáčknout, což samozřejmě o sobě drží, protože ty nejsou třeba tak připravený tříž tříž na startovní má loading, Tak No a jdeme do finále, chcí. poslední, uh, uh, Gerg Zeller, uh, ten popsal spoustu triků z různých her, který musel udělat. Pracoval na Star Wars The Old Republic, mimočku mm. předtím na Kotoru. No skoro vlastně jsem si na něj vzpomněl, totiž když jsi jmenoval právě ty věci od třeba uh, Bethesdy, Bethesdy a od těch Obsidian, že Kotor ten musel být taky, taky? plný takových legrácí. přijde mm, jedna mm ale uh, uh, Gerg Zeller pracoval i na Flashpointu, takže to ukončíme na české vlně. Wow. Ale nejdříve to MMOčko. Tak prosím vás, pokud jste někdy v Star Wars The Old Republic uh, nechali vybouchnout nějaký sud, tak jste ve skutečnosti zabili spoustu malých lidí v <laughs> spoustu malých postav, protože jenom postavy mají, že můžou vybuchnout, mají okay. maj, maj, jako nastavenou prostě detonaci. Takže do všech výbušných sudů ti designéři prostě nadspali malí lidi a tím, když to jako prostě ignitneš a ono to vy, jako vybouchne, tak vlastně vybouchli, a uh, lidi. Uh, ještě to pak museli řešit trochu, uh, když uh, totiž zjistili, že když tam jako narvali jenom zmenšený modely, jako prostě normálně, no, jako normální NPCček, mm -hmm. tak samozřejmě při těch výbuších jim to dělalo neplechu kvůli výkonu a FPS jo, a tak dále. Takže to museli jako vosekat, udělat úplně jako loupoli nějaký panáky, průhledný nejlépe že aby to nebylo vůbec vidět, ale tímhle způsobem jsou prostě v stávosti nejvíc řešení. generická věc, jako vybuchující sud. Vy taky neřekl, že to nejde je. vybuchnout sud, protože jediný, jak tady zaznělo, co jde vybuchnout v té hře, jsou lidi. Samozřejmě jediný, Logicky. co může vybuchnout, je člověk, ne věc, ne, věc, ne sud. Prostě. Další věc, ta se týká kotoru jedničky. Nejsem vývojář, takže nevím, proč to takhle musí být udělaný. možná mi třeba Petr pomůže, ale… Uh, – Taky nesmím. – Ne, no, já vím, že ne, ale, <laughs> ale ne, že bys nevěděl, ale on nechce. – <laughs> Jo, tak, ale, <laughs> <ano>. <laughs> Jak Zela říká, že uh, na každé planetě v KOTORu se musel ukládat nějaký jako průběh questu nebo nějaký proměný všech questů do nějaký entity, že to jako nešlo dát nikam jako mimo tu hru, nebo něco takového. Uh -huh. Takže vývojáři zcela náhodně vybrali nějaký ambientní zvíře, který nejde targetovat, uh -huh. ne, nemůže ho prostě jako cíleně zabít, a to v sobě nese Ty informace, informace o průběhu všech těch questů. Což jako tak nevím, chceme nějaký neví. jelen, který o sobě drží informace o questech. Tak, jenomže Oni byli takový, jako že si nedávali příliš pozor, takže vybírali prostě zvířata, který tak jako normálně vidíš v té hře. A zapomněli na to, že v té hře máš i jako plošní útoky a že i ty plošní útoky můžou udělovat damage prostě někomu, koho přímo nezacílíš. A můžeš zabít i ambientní zvíře, který má v sobě. A tím si zrušíš posera. vlastně safe. A tím si posedeš tu hru. To a tě nemůže musíš... ani jako napadnout, když se to stane, nebo když lidi začnou hlásit, jako, že to je ten důvod. No, to asi neví. Jenom, to je, no. to je, tak i logický, to řešení, že, že jako řekne, to, to by to no, Ale možná... i když ten vývář jako si poslechne, hele, já jsem to hrál, prostě to, ty to možná jako hráč ani nezmíníš, zabil jsem nějaký zvíře, že jo, prostě víš, jako, že... No to je proto, to nějaký jeden individuální člověk prostě takhle udělá, jakož potřebuje, jen na vlák, nebo potřebuje na dovolenou, <laughs> nebo a řekne, tě. já tam pošlu. Hele, to byly doby, kdy se dneska se dělají takzvaný code review, takže když nějaký vývář něco udělá, pošle, tak to musí ostatní kolegové projet a schválit a jako do toho repozitáře. Byly doby, kdy se na to docela a i dneska se na to někde jako kašlelo docela, docela výrazně, takže si dokážu tady že ta si prostě proklouzli, že to nikdo neřešil a nevěděl, a ihle, pak tady byl zvířat, takový, prostě takže po smrti odpálit. odpálení. Safe, neskutečný. No a teď jsme u konce. Na to já se budu muset zeptat někoho z Bohemky, jestli mi to jako potvrdí nebo nepotvrdí. A je to česká operace Flashpoint? Je to, není to operace ta od od Není, měla by to být op, měla by se Operation Flashpoint a byl u toho obrázek ze starého Flashpointu, u toho člověka. No hmm. tak tam byl obrázek, Takže tak to by mělo být průkaz. By... Já myslím, jestli to není ta od Code Já vím, jasně, by... ale mělo by to být operace Flashpoint, jako, jako skutečně jednička. A designéři té hry, to znamená lidi z Bohemky, údajně neměli způsob, jak udělat explozi, prostě jak jako nechat něco vybouchnout. Ale ty exploze byly navázané na nejrůznější jako tanky, auta, náklaďáky a tak dále. No a podle tady pana Gerga Zellera se nakonec stalo to, že náboje do různých děl a kanonů byly tanky, auta a různý náklaďáky, <laughs> <nějaké leďáky, laughs> okay. vyslané obrovskou rychlostí z těch hlavní a dopadaly prostě oh a dělali výbuchy ten, a, a prostě zmizely. Říká, že na některých mapách takhle byla vytvořena třeba artilérie, takže prostě to, co ti lítá nad hlavou, když o to požádáš Jsou nebo tanky. když tam v rámci nějaký mise je, tak údajně teda mají být letící tanky, které v obrovské rychlosti dopadnou na zem, vybouchnou jo, a prostě zmizí, takže už tam jako neskutečně. Takže to, mě, to mě přijde jako, jako docela vtipný řešení. Hele, který ho si jako nemůže ani všimnout, že jo? Prostě, protože to je jako rychlý, jo. No, jestli je to pravda. Si myslím, že je to konkrétně pravda, v tomto případě se dovíme, protože na nás často koukají i no český výváře nebo tak slovenský výváře. A nepochybně měli lidi z Bohemky. Tak já myslím, že se někdo z pamětníků ozve, anebo když ne pamětníků, tak někdo, kdo třeba v Bohemce dělá, nebo někoho z Bohemky zná a zeptá se, když se nezeptáme my třeba přímo. A tak třeba to bude mít nějaký jako <laughs> rozhodný. Je a já doufám, pravda. že nám řekne ano, je to tak. <laughs> a to ještě nevíte. <laughs> a to ještě nevíte tohle. <laughs> to bylo fajn. Takže tolik k bohákům. Krásný. dokonce i v té poslední sérii těch tweetů byl někdo z Bohemky. Jsem si skoro jistý. Já jsem to samozřejmě procházel. Já si to že jsem to tehdy taky nějak dělal. Možná jsem to dokonce psal. Já myslím, že to máme článek na webu. Aha, jo, tak možná. Jak bych takový článek ty tu. Tak já nevím. Zkus se podívat rychlosti jenom na web, protože já si myslím, že tam tu Bohemku máme, že by bylo zajímavé to jenom pro kontext. Že myslíš, že jako Jasně, že píšu a hledat voháky. Možná jsem tam napsal tak, že jak Petr říká voháky. to nebylo v titulku, ale něco takového. Máme, Takže tady odmítli, že ji koupil čínský Tencent, Bohemia Interactive odhalí příští na budoucnost ARMY, rekordní rok 2019, zavřela studio, vydává Armory Forger, unikla informace. To je 5,7 minut ček, no hele. Může to zkusit, ještě no. Je to, je to celý tvoje, Jirko. Klidně zatím ještě. Takže můj, spíklům, můj favorit je ale, ale Star Wars a vybuchující svody plný lidí. To je, tak <laughs> dokonalý, dobrý, ne? to je tak dokonalý, ty že to prostě... <laughs> to, mě, to mě přijde fajn, no. Ale je... jako, zase tam některý z těch věcí, takhle, jako já jsem samozřejmě ne, nevybral všechno, protože ani jako Kotaku nevybrali všechno. Ono se to strašně jako větví, takže já vám hmm. fakt doporučuji jít jako na začátek uh, toho celého vlákna. Jo, jo, jo. A tam prostě jako v odpovědích odpovědí jsou další Jasně. a další takovýhle věci. Jo? Že to jako není úplně lineární a že opravdu se musíte jako nořit. Někdo, někdo navíc tam jako nepsal, nepsal jako přímo do odpovědi, mm -hmm. ale třeba retweetnul ten původní post s tím vyfoceným obrázkem, na kterém jako ten první případ o tom asasinovi. A jako přidal tím další. To jako hrozně blbě hledá. Je to, i když jsem dělal ty první scény na začátku, ty nějaké vypovídání, tak to vždycky mělo ale zdroj na Twitteru. Nebylo to nikde v novinách, pak jsem řekl, že jako média to přebírali, no, už jako, ale, ale jako ten Twitter chain, kde se to vždycky nabalí úplně nějakým způsobem no, protože... a se daný tou, tou, tím dosahem. Našel to naše, jsem ten článek, jasně, aha. stačilo právě zadat vohák k nám do vyhledávání na, jo, to, na, u nás, na webu, mimochodem našel jsem hned dva texty, které stojí za pozornost, kdyby to právě okay. pak hledali naši, naši diváci. Ten první, ten, který jsem hledal, se jmenuje Přiznání vývojářů, autoře her pro zrazu, jakých zločinů se dopustili, lokalizace a tak dál. A ten druhý je pak, že to je příběh jední konkrétní hry. to si možná vybavíte, že Morrowind e během loadingu potají restartoval Xbox. Jo, je, a je, hra, jasná jasná jo, kátor, a Týká se to army, nakonec, Aha. a já to jenom připomenu odcitu sám sebe, jenom tady najdu ten začátek, jasně, mezi spověďmi lze nalézt uh, i ty z českých luhů a hájů, třeba Petr Pechar práskl, že všechny hlavy vojáků v prvním dílu série Arma používají stejný základ a sice jeho vlastní hlavu. Prý byl jediný, kdo byl ochotný oholit si vlasy kvůli 3D skenování, kvůli němuž se využíval tehdy moderní laserový skener. <laughs> prostě Takže nebylo to, nebyla, to, nebyla to, nebyl to flashpoint, ale byla to arma, no, no. ale byl tady nějaký kontakt s tím. Tak to jsem rád. Mimochodem ten článek vyšel v prosinci 2018. Ty to je dávno. A je docela dlouhý, je docela dost dlouhej, takže hmm. tam těch forků hmm. bude víc a vím, že to bylo příjemný té velké vlně a co si vzpomínám, tak tam bylo spousta jako v dobrých, dobrých forků. A ono se to vrací a mě se to asi někdy mrzí, baví mě to pořád. No to je naštěstí téma, který se pořád bude doplňovat, protože no. i kdyby lidi už nevylovili nic dalšího z paměti a ono tam bude spousta kostlivců, tak vychází nový hry, takže se napáchají nový nějaký prohřešky. To je pravda. Krásný, krásný téma. Super. Uh, hezký závěr před rozhovorem. Uh, tak asi čas. Jo, jdeme na něj. Naším dnešním hostem je Petr Kratochvíl, marketingový specialista společnosti JRC. Ahoj Petře. Ahoj, Ahoj. Děkuji za pozvání. Vítej u nás, jsme rádi, že si to pozvání přijali. to samozřejmě super si s tebou popovídat a jak jinak než o JRC právě. Ale ze všeho nejdřív tě požádám, aby si možná tu svoji pozici trochu objasnil divákům. Nemusíš zabíhat do žádných podrobností, ale co přibližně JRC děláš, aby jsme si dokázali udělat představu. Já to řeknu velmi obecně snažíme se, aby ty tituly, které vychází, nebo ty aktivity, kterými děláme, aby byly vidět na trhu a že je vydáváme my, že je prodáváme my a všechno klem. Hmm. Určitě, když takhle se bavíme prostě o člověkovi, který tady stojí za prodém her do určitý míry ve snaze tedy ty tituly těm lidem představit, ukázat, poukázat na to, že se mají koupit, tak mě by vlastně zajímalo, z jaký, z jakého pozadí v úvozovkách si jako přišel k téhle práci, jestli byste ještě mohl vystihnout. Jsi dlouholetý hráč, strašně moc jsi to bavilo, zároveň si studoval marketing, tak se hlásil do JRC, nebo jaká byla ta tvoje cesta do téhle společnosti? Marketing jsem absolutně nestudoval, takže <tějí> jsem k tomu přišel jako velmi z pozadí. <tějí> a samozřejmě jsem byl dlouholetý hráč, takže hrál jsem od malička na počítači, potom na konzoli a jakmile se dostala příležitost dostat se do JRC, tak jsem neváhal a vyšlo to. Chápu. Dostal jsem se vlastně z pozice grafika až do nějakého marketingového oddělení. Takže tak to je zajímavá geneza. Ta cesta byla spletitá. Jasně. Společnost RC po změně majitele prochází takovou velkou transformací, ta je určitě nejen uvnitř, ale je vidět i na venek. Prostřednictvím nějakého rebrandu, obchodů vašich, ty se slučují, rozšiřují, ale zkrátka dobře pro návštěvníky a pro vaše zákazníky předělávají. Pojď nám říct, prosím tě, víc o tom, teda v jaké fázi se momentálně nacházíte, co je s tím tím cílem té transformace, co od toho můžou potenciální hráči očekávat. A ta transformace, sice už jsme otevřeli dvě nové prodejny pod novým brandem Smarty. V JRC vlastně nezaniklo, má v té prodejně svoji část, polovinu té prodejny. Vznikly teprve dvě prodejny v tuhle hmm. chvíli a cílem je přebrandovat veškeré prodejny JRC, které jsou, kterých nějakých 32, 30, 30 během dvou let všechny na tento koncept. Pojďme se ještě u toho za chviličku zastavit. Určitě tě požádám, aby si i zmínil, kde tyhle ty dvě rebrandované prodejny hmm. najdeme, ale já si vzpomínám, když jsme o tom informovali na začátku, o tom, že JRC mění majitele a posléze, že vlastně už ty obchody nebudou jenom je RC, tak ačkoliv nechci, aby to vyznělo nějak negativně, tak se prostě objevila nějaká kritika ze strany hráčů, některých zákazníků. Aha, takže to najednou bude jenom nějaký koutek, strčený do nějakého velkého obchodu. Možná si to představovali podobně, jako když seš v nějakém velkém elektru, když to tak řeknu, abych nikoho konkrétního nejmenoval, a tam je třeba jeden regál, který je vyhrazený videohrám, ale tam už si ten jako náruživější hráč často nevybere, protože tam nemá kompletní tu nabídku. Ale ty máš na tomto místě možnost asi Ujistit hráče o tom, že nejen, že to je rozdělený půl na půl ty videohry s tím ostatním sortimentem, ale že ty samotné prostory obchodní se v některých případech rozrůstaly, takže to může znamenat i jako zvětšení té plochy, která je vyhrazená video, říkám to správně. Je to tak, rozhodně jerce zákazník, ten stávací zákazník nemusí mít strach, že by o něco přišel. A naopak, jak si říkal, ta velikost té části Rce se mnohdy i zvětšila. Hmm. To znamená, že ten výběr nejenom, že zůstává stejný. Někdy je tam to, těch produktů je leskdy i víc a zákazník hlavně má možnost si vyzkoušet vě veškeré věci na místě, jo? což doposud neměl, takže může vyzkoušet konzole PlayStation 5, je tam počítač Tygonáš, který si může vyzkoušet. A vlastně ta celá ta prodina uh, nevypadá jako klasický elektro. je taková trošku menší, kompaktnější a ten člověk si tam má cítit dobře, což si myslím, že cítit se bude dobře, hmm. i ten stávající zákazník ERC. Jednu z věcí, kterou třeba možná hráči, takový ti kovaní hráči, kteří všechno znají z internetu, trochu odmítají, ale přesto je to dost důležitá součást těch proden, jsou ti zaměstnanci. Ti, kteří by tam měli sloužit jako určitý kurátor, jako někdo, kdo se na ně, teda kdo tam je k dispozici pro odpovědi nějakých dotazů. Tak jak to je teďka po tom změnu, po té tý změně tý, toho, toho konceptu, kde tedy část patří Smarty, uh -huh. prodává se tam elektronika, část patří JRC. Tak je vždycky zaručeno, že tam bude někdo, kdo těm hrám skutečně rozumí, že to nebude ten univerzální jenom prodavač, když to Řeknu takhle, ale nemyslím to nějak handlivě a ten dost skutečně poradí a provede tam třeba rodiče, prarodiče tím, co mají koupit. Je to tak rozhodně. Vždycky ten tým je rozdělený na lidi, kteří si vyloženě zabývají tím tou telkočástí hmm. nebo tím hardwarem, tou bílou částí, už takhle budu pojmenovávat. Jasně. A pak tam jsou lidi, kteří vyloženě jsou z těch JRC pro den, užkovaní a mají pomoc ať už těm zkušenějším hráčům nebo právě rodičům, babičce. Cool nebo life. i tomu malému dítěti, který si prostě pro něco přijde, aby mu poradilo, co si má vybrat, proč to má vybrat. Jasný. Je to specialista na svém místě. Hmm. My, když jsme navštívili tu první proměněnou prodejnu, která se nachází v Praze ve Štěrboholích, tak nás zaujal ten její design. Ty už si to trošku natuknul hmm. a přišlo mi, že nebude náhodou, že pod brand Smarty patří taky nějaký Apple prodejny. To... A zdá se mi, že i tenhle ten nový koncept JRC Lomino, Smarty, co by samostatných obchodů, je tím do jisté míry ovlivněný. že by to vypadalo jako v Apple Store, ale že je to prostě takový jako obýváček, skoro až místy, prostě poličky a taková jako možnost si na leco sáhnout? Určitě, ta prodejna, jak už jsem říkal, ten člověk, který tam přijde, se tam má prostě cítit e, příjemně, má si to nákup užít, má si pobavit s tím člověkem, pokud nechce, nemusí, může si vybrat a samozřejmě jako najistá podmos i prodejna tam může být. Hmm. Každopádně ten samostatný, e, samostatný brand té prodejny vznikal úplně, to mm -hmm. uh, Ta uh, prodejna, kterou my jsme navštívili při té slavnostní otevíračce ve Štěrboholích, je... Poměrně velká. Mm -hmm. Je velkorysá, co se týče toho prostoru. Neviděl jsem tu novou pobočku, která se otevřela na arkádách. Mm -hmm. uh, to je taky vlastně jako pro mě ještě jako neznámá, chtěl se tam podívat. Ale já třeba jsem z Hradce Králové a dlouhý roky jsem v, teď aktuálně ve futuru, chodil kolem JRC mm -hmm. a vždycky jsme prostě chodili s tátou, koukali jsme na ty hry. To je takový kamrlík, když to řeknu. Je to tak. Je to taková Byla úzká, tak trošku, úzká nudlička, <laughs> uh, kde samozřejmě je spoustu her, spoustu merče, jo, člověk, který poradí, to všechno tam je. Ale vlastně je to malý prostor. Tak jak budete Vlastně k rebrandu těchhle malých prodejen, protože tam těžko uh, nadspete ještě tu část smarty, aby to odpovídalo rozdělení bílá a černá strana. Uh, Veškeré ty prodejny, které se budou nově otvídat pod brandem smarty musí mít nějakou velikost, takže pokud se nevejdou do těch stávajících prostor, Aha. tak budou relokovaný v rámci toho centra Aha. do větších prostor. Aha. Mě by ještě zajímalo, jak to vlastně teďka funguje z hlediska třeba těch zákazníků, jestli se ta skupina nějak proměnila, protože my jsme se tady toho částečně dotkli, tak RC byl samozřejmě herní obchod, lidi tam chodili za hrama, i když jste to rozšířili o merch a další věci, tak jako i třeba vaše konkurence, ale byli to hráči, případně příbuzní hráčů, přesně jak tady padlo, no prostě rodiče nebo prarodiče, kteří hledali i trochu pomoc. Teď je tady ale prostě elektronika, jsou tam, jsou tam nějaký mobilní zařízení. Je vlastně tím cílem přilákat i trochu jako jiný typ zákazníků, případně dát těmto těm zákazníkům další důvod se do toho obchodu vrátit nebo najít si tam to vyžití, zatímco, a teď já nechci, aby to vyznělo jako, že hry jsou jenom zábava pro děti, nebo jo, ale zatímco prostě ty hráči se tam někde rozutečou a prohlíží si hry, tak hmm. aby ty ostatní, ať už je doprovází kdokoliv, tam nemuseli přešlapovat a čekat, ale já nevím, koukli tam na něco jiného z té elektroniky. Je to určitě tak. Ten nový koncept vlastně samozřejmě má nalákat širší spektrum lidí, který podle mě, když v tom ocečku kdysi šli, tak třeba ani nevěděli, co JRC znamená. Jo? Chodili kolem toho, ale vlastně vůbec nic nevěděli. Mm -hmm. A vlastně to JRC mělo své zákazníky, nebo má své zákazníky, kteří chodili vyloženě na to místo cíleně. Jo? Takže ten nový koncept má nalákat určitě širší publikum lidí. A jsme si vědomi toho, že někteří stávající zákazníci už jim to třeba tolik líbit nebude a můžou jako i odpadnout. No. K tomu já jsem vlastně jsem se chtěl stočit a namířit, protože už je to teď, já to z hlavy rychle nevytáhnu, ale co jste odevřeli tu prodejnu ve Štěrbolích, už to můžou být nějaký dva měsíce, mm -hmm. něco takového, tak určitě nějaké výsledky se už dostavily. Tak je možný tohle komunikovat, říct, jestli jako ten koncept se osvědčuje, že tam opravdu přichází ty lidi, kteří třeba o hry se tolik nezajímali, ale vlastně taky uh, je tam vidí a proto na ně kouknou. Případně právě to druhý, to, co, to, co ty si řekl, že třeba některý hráči prostě řeknou, tak já už na to prvním sem chodit nebudu, tady to je moc velký. No, já si myslím, že ještě relativně brzo, mm -hmm. protože já jsem vznikl, jako dvě prodejny, do konce roku jich má být dalších deset. Já si myslím, že uvidíme hlavně po té sezóně, co se Chápu, bude dít. Jasně. Někdy od září, hříje až, až, až <laughs> do Vánoc. <laughs> jasně. To nám řekne asi všechno. Každopádně. Počítá se s tím, no, že <laughs> budou odpadlíci, kteří se nebudou chtít dostat přes tu část do té černé. No. My, když o JRC informujeme o něčem, co se vás týká, případně prostě sleduju nějakou debatu na internetu, která se týká českých uh, prodejců videoher, tak uh, tam mnohdy převládá názor, a už jsme se toho částečně dotkli, že třeba úplně takový ty jako nejvíc kovaný hráči možná do JRC nechodí. A mě by zajímalo, jestli jako máte ten pocit, že to takhle je, jestli pokud ho máte, se vlastně snažíte na tom něco změnit, aby, aby, právě k vám chodili jako ty fest hráči a jestli právě těm krokem uh, mimo jiné můžou být i takové věci jako možnost prostě nechat si nakonfigurovat na míru počítač a podobně. Určitě víš, kam tím mířím. Já tě nechci jako podsouvat, že to tak je, že k vám chodí jenom prostě nějaký jako sváteční hráči, který si prostě v nákupáku vezmou tři dohlíky, nový brusle a k tomu jednu videohru ale určitě jste to taky jako zaznamenali, že prostě každý ten obchod má, každý ten řetězec má jako nějaký renomé nebo, nebo nějaká pověst, která ho předchází, ta nemusí být nutně jako peorativní, nějaká negativní, ale sami by mě zajímalo, jak to, jak to vy vlastně vycítíte. já určitě vnímám, že to JRC je vnímaný jako pro nějakého casual hráče, respektive pro mm -hmm. nějakou tu rodinku, ale nemyslím si, že to je stoprocentně tak. Mm -hmm. Chodí k nám i hardcore hráči, ale samozřejmě my i tím, že Budeme dělat nebo děláme počítače Tajgo, sestavujeme, tak chceme dotáhnout toho hardcore hráče jich víc k nám, takhle bych to řekl. A samozřejmě jako ta konfigurace do budoucna bude možná těch počítačů. A snažíme se postupovat i kroky, aby jsme tu cílovku, ne změnili, ale aby jsme byli schopni oslovit i toho hardcore hráče. Hmm. Ty jsi zmínil, že v těch prodejnách máte PlayStation, máte tam, máte tam i ten počítač. Mm -hmm. Hráči tam můžou jako přijít a zahrát si jednu hru, která tam je nainstalovaná, nebo můžou potenciálně vyzkoušet víc titulů třeba, které tam k dispozici jsou. Už si dobře pamatuju, mm -hmm. tak na Tygo počítač je, určitě je tam Doom Eternal, je tam Age of Empires <laughs> a nějaký další dva, tři tituly. Takže prostě jako vybraná nějaká, vybraná jako nějaká skupina, her, skupina prostě. her. A doufám, že se budou rozšiřovat s novými vydanými tituly. Jasně. Mě by ještě zajímalo, jestli dokážeš říct nebo nás nějak jako obeznámit s tím, jak je vlastně RCčko teďka velký. Ve smyslu celý té sítě, kolik to dneska jako znamená prodejen, s tím největším prodejcem videoher v Česku, protože i okolo toho jsem si vším a já vlastně tu odpověď znám to není, že bych ji jako chtěl nahrát na Pane, nejrůznější dohady. Někdo říká, je to tenhle obchod, ne, je to tenhle e-shop, ten e který se vlastně na hry nespecializuje, ale je tak velký, že už prodá víc her. Jak to je? Co, vy ty co čísla už je znáte. Co se týče gamingu, tak jsme určitě největší na trhu. Mm -hmm. jo. A určitě nám k tomu pomáhá právě ta síť prodejen, protože mm -hmm. třeba v onlineu nejsme tak silní, ačkoliv se o to snažíme jako třeba konkurence. No. Jasně. A vy jste i na Slovensku, nebo jenom v Česku? Jsme na Slovensku. Uh, pod jiným brandem, pod brandem Brloch. Mm -hmm. Což je tradiční teda asi značka, která značka tam bude Slovinska, zachovaná. Která tam prozatím zůstává zachovaná, každopádně na Slovensku plánujeme otvírat prodejny Smarty. Mm -hmm. Aha. A... a bude to teda Smarty lomeno Brloch, nebo Smarty tam bude samostatně a Brloch o tom prostě se, zůstane? O tom se ještě rozhodujeme. Jo, <laughs> Každopádně Brloch je na tom o něco hůř než Jarce v Česku. Když to rozdělím na český a slovenský trh, tak rozhodně Brloch Myšlo je… tím zastoupením, jo? Přesně Aha. tak, tím podílem na tom trhu. Mhm. Jasně, jasně. No, tak to bude... Na Slovensku máme o něco větší konkurenci než tady v Česku. Hmm. Ty jsi zmínil ten online, to je taky samozřejmě jako nesmírně důležitá součást. Kriticky si poznamenal, že třeba v tom nejste tak dobrý, to já nedokážu vlastně ani posoudit uh, nějak objektivně. Tak činíte na tomhle poli taky nějaký podobný kroky? Já neříkám kroky typu rebrandujeme prodejny, protože v tom online se asi jako toho tolik zmínit nedá, hmm. uh, ale přesto máte nějaký jako plán, kterým byste třeba oslovili právě ty lidi, kteří nechtějí už chodit do těch prodejn a uh, chtějí si od vás třeba pořád koupit hru, ale udělat to přes internet, tak nějaký kampaně, nějaký prostě změny na tom, a, na tom portále? Určitě po akvizici, kdy Smarty vlastně koupilo JRC, tak JRC kompletně přišlo pod uh, nový web. Mm -hmm. To znamená, všechny věci, které předtím nebyly možné, ať už nějaký multiakce a podobné funkční věci na webu, už jsou konečně funkční, které předtím nebyly. Takže ten web je moderní, je z 21. století. A samozřejmě se reklamou snažíme cílit i na ten online. No? Jasně. Protože samozřejmě tom novém konceptu prodejen, tak JRC je RC vlastně subbrand, dá se tak říct, a budeme se s JRC hodně zaměřovat ten online. Mm -hmm. Jaká je teďka vlastně vaše cenová politika? Máte jako nějakou, nějakou strategii, jak vlastně přistupujete k té cenotvorbě, jestli se prostě snažíte právě zákazníka zlákat cenou, aby bylo jednoduše řečeno co nejpřitažlivější, co nejnižší, nebo je to nějaký servis navíc? Já si taky pamatuju doby a tím neříkám, jestli to týkalo nutně vás, protože to si s tou říct nedokážu, kdy byli zákazníci některých obchodů herních dost rozčarovaní tím, že jiná cena platila pro e-shop, jiná cena platila pro kamenou prodejnu. Někde to ještě bylo bylo takový, že když si člověk Bobby přes e-shop, ale si to na prodejně, tak vlastně to měl levnější, než by to na té prodejně no. našlo. To jsou vlastně všechno věci, které no. uh, jakýhokoliv zákazníka, zákazník, nejen hráč, když mě později začnou trochu jako otravovat, protože to si tak. říká, že já o tom musím jako hodně přemýšlet a ten, kdo to takhle jako se mnou koulí, to třeba jako nevymýšlí úplně v můj prospěch. Ne, ty ceny se kompletně srovnaly, aby právě nevznikly tyhle ty nepříjemné debaty na sociálních sítích, mm -hmm. které byly vždycky zajímavé. Uh, takže ceny na webu i na prodejně se srovnaly. Cenou samozřejmě dolů, ne, že by to bylo dražší, jak to bylo na té prodejně. Taky by to Aleksa přešala no. řešení oh, oh, oh. udělat. Přáli jste si aj to tady. Jasný. A my nemůžeme jen tak jako podkopávat ceny, jo? tož samozřejmě hmm. čas od času člověk může si šáhnout do marže s nějakým svědomím a vědomím, ale snažíme se dodržovat veškerý předepsané ceny, což jsou od dodavatelů. Hmm. A jakmile probíhá nějaká akce, tak většinou je podpořena tím a my se snažíme jít v ruku v ruce s ním. Ano. Zaznamenali jste nějakou vlnu kritiky a na tomhle místě bych možná řekl takový jako nepoučený kritiky, byť nechtěně tím, jak se zvedly ceny některých titulů, teď s příchodem uh -huh. nový generace konzolí, jak přišla taková tam, tady říkám, jako, jako premiová cena, nebo super uh -huh. cena, kdy vlastně ty hry v, dlouho stály prostě v Americe 59-99 dolarů, pak se postupně zvedalo uh -huh. a ten přepočet na euro je ještě méně lichotivej, takže najednou prostě novinka pro PlayStation 5 může stát třeba 80 eur. To se prostě projeví na ty české ceně. Tak zaznamenali jste právě nějaký takovýhle jako, kritiku ze strany těch zákazníků, lidí, kteří to neví, nesledují to, ale vidí jenom ten nárůst té ceny, že je to nějaký problém. Uh, Lehkou, ale samozřejmě jsme schopni si to obhájit, ale já pevně věřím, že do budoucna ty tituly na ty nové konzole budou od toho dodavatele podpořený tak, že už nebudou tady extrému, ale budou spíš cenou klasické P4, když vycházela třeba 1899. Hmm. 799. A v té souvislosti s těma cenama, s tím, co říkal Zdeněk, sledujete třeba právě i to, za kolik se ty hry prodávají na PlayStation Store nebo na Xbox Store, ty digitální verze, je to pro vás důležitý, protože ono se může zdá být samozřejmě, ale ty hry nestojí stejně a dokonce to často ani nebejvá, takže nutně ta digitální verze je levnější. A mě zajímá, do jaký míry právě třeba i ten obchodník má na to ten vliv, nebo, nebo tomu jde naproti, že se teda snaží ty digitální verzi, kterou můžou mít jako i hned, i když zase mm. prostě za nějakou cenu prostě Jde naproti tomu, že, že třeba zlevňuje tu krabicovou verzi tak, aby zlákal toho hráče. Ne, jak jsem říkal, tak to je spíš vyloženě o debatě s tím dodavatelem. Mm -hmm. Takže my se nesnažíme podkopávat nějakým způsobem ceny, aby jsme to nepříjemněli i třeba i konkurenci. Jo? Snažíme se jít jako férovou dohodou s tím dodavatelem a držet ty ceny, jak mají být. Mm. Když to vrátím zpátky k těm prodejnám, k tomu rebrandu, té změně na tu bílou a černou část, narazili jste v průběhu té přípravy na nějaký problémy, na něco, co jste museli prostě překonat, udělat jinak, než jste třeba původně zamýšleli. Tím já rozhodně nechci jako mířit na nějaký takovýhle problém, ale většinou to jsou taky jako vděčné historky, které pak se už většinou podaří nějak překonat a proto na ně člověk vzpomíná v dobrým. Já tomu přistupuji spíš tak, že vlastně ta prodejna v tom Europarku v těch Čerboholích, jak byla první, tak samozřejmě tam byly porodní bolesti. Jo. Samozřejmě mm -hmm. prostě některé, některý nábytek prostě byl o něco menší, než měl být. A okay. některý materiál prostě neplnil tu funkci, kterou měl a podobně. Takže tam byla jistá nervozita před, uh, před otevřením. Ale všechny ty věci, které jsme se tam naučili, jsme potom aplikovali na ty Arkády. Mm -hmm. A Arkády vlastně byly hotové tři dny předtím, než měly být hotové. Takže Aha. si myslím, že ten proces je už během těch dvou prvních prodejn tak jako daný dohromady, že snad už žádný problém nebude, ale... Super. A když se těch prodejen ještě zastavíme, tak myslím, že v těch štěrboholích tam jste otevřeli prodejnu, která tam vůbec nebyla, nebo se pletu? Tam jste vůbec nebyli, ne? ne vůbec. To byla úplně nová. A na těch, na těch arkádách to je teda na prodejna, arkádách, která existovala ne, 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 Na arkádách jsme historicky jako JRC byli, a pak se zavřela z těch důvodů a nebyli jsme tam 4-5 let a teď jsme tam vlastně znova. Mhm. A můžeš naznačit, který budou třeba ty další, aby si pak dokázali hráči udělat představu, jestli můžeš jmenovat nějakou z těch existujících prodejn právě um, ve smyslu toho, že aha, to, to se to fakt rozšířilo a tak. E, Nasledují Praha Letňany, bude e, v Teplicích stávající RCS se bude měnit na Smarty prodejnu. Hradec, jak si zmínil, mm -hmm. tak ten bude probíhat taky nejdřív v Aupark než Futurum. Aha, jasně, že no, v Auparku tak. To, to máte v tom Hradci? No, já jsem, já už <laughs> <budu>, jsem já, <už laughs> já, no, no, já jsem odešel z Hradce prostě ještě než Aupark stál, takže už to pro mě není ten obchod. Pro mě to byl Carrefour <laughs> lomeno Futurum vždycky, no ale jasně, povídej. <laughs> pro mě. A jako z těch prémiovějších tak bude probíhat tenhle rok určitě Chodov, Černý most, uh. Tak <laughs> A Já se ještě musím zastavit u těch proden, U jedné věci, která mě zaujala, když jsme byli na té otvíračce v těch čerboholích, to jsou ty digitální cenovky. Mm -hmm. Protože tam těch produktů na té prodejně jsou stovky. To, mm -hmm. asi, to asi nejsou ani jako desítky, samozřejmě stovky produktů. A u každý je prostě malý digitální štítek cenovkou, která se tam mění, To je prostě něco, čeho musíte mít nakoupeno prostě 100 tisíce. To no. je to hromada, jak se to obsluhuje, jak se to ovládá, je tam to nějaký interní systém, můžu měnit každou jednu zvlášť, nebo... Samozřejmě ta cenovka je napojena na náš interní systém, na který my jdeme a vlastně potom už funguje všechno přes napípnutí EANu, respektive jenom spárování okay, toho, toho, toho daného produktu cenovce a jakmile ta cena prostě padne, nebude nahoru, tak ta, cenovka se automaticky prostě zvýší nebo zníží. To, totální cyberpunk prostě. OK, to zní docela dobře. To mě, <laughs> právě dost zaujalo. Mě, mě by zajímala ještě jedna věc, která se hodně teďka skloňuje v těch posledních už měsících a pomalu z toho budou roky v souvislosti s herníma obchodama a to je dostupnost a nedostupnost jednotlivých konzolí nové mm -hmm. generace. A jak to vlastně funguje v souvislosti s těma novejma prodejmanama nebo o prodejnama obecně, když nějaká konzole, jakýkoliv vlastně zboží, je nedostatkovým, to rovnou mizí vlastně z toho jako vašeho skladu a z e-shopu a z předobjednávek a nebo je taková nějaká šance, že když přijdu na tu prodejnu, že tam na mě nějaká konzole bude číhat, že chc... jinými slovy, ptám se jako jestli náhodou nad rámec těch předobjednávek, které se účast snažíte vyplňovat průběžně, mm. jako nealokujete některé ty systémy prostě na tu prodejnu, aby vlastně na té prodejně něco bylo, když to tak řeknu. A když tam někdo přijde, aby třeba, i když je to pořád nedostatkový zboží, se na někoho smálo štěstí a odešel s tou konzolí. Ne, naprosto otevřeně ta situace s těma konzolema se nějak zatím nezlepšuje. Budou, pokud budou do volného prodeje, tak budou spíš až příští rok. Takže my neustále tlačíme nějakou vlnu před objednávek před sebou. Samozřejmě to funguje tak, že ty lidi tou snaží objednat i z jiných e-shopů, to znamená, že ty někteří lidi odpodávají z těch našich objednávek a můžeme zase vykrýt mm -hmm. nějakou mm. bližší část objednávek. Ale jak se ptal na tu dostupnost na té prodejně přímo, tak při openingu té prodejny. Tak máme alokaci na pár kusů, který tam uvolníme, aby jsme nalákali hmm. toho člověka se tam podívat. Hmm. Jo, není to prostě, že bychom tam uvolnili stovku prostě PS pětek, ale pár šťastlivců, tam prostě může ten den chápu. toho openingu přijít a koupit si. No, já to chápu svým způsobem, i když se to může zdát být nespravedlivé, ale je to celkem pochopitelný, nejen při tom otevření, prostě tam jako člověk něco chce mít, konec konců, já jsem takhle uh, v jednom obchodu sehnal prostě Xbox v době, kdy byl úplně mm. nedostatkovým zbožím no. a přitom na e-shopu toho daného obchodu v tu chvíli nebyl a právě jsem se tam tomu podivoval a personálně obeznámil s touhletou jako strategií, že prostě by to bylo blbý mít ty prázdné regály, takže nad rámec e-shopu, kde třeba v tu chvíli nic naskladněného není, tak prodejně mm. na něco člověk může, tak mě to zajímá prostě, tak jako by to zajímalo hmm. jakýkoliv asi uživatel. není to tak, že by tam teď v tuhle chvíli prostě byly volný kusy prodeje. Jasně, by že by tam číhali a to, to je ten to, to, to úplně udělat. a jenom vlastně Jirka zmínil Xbox, ta situace kolem Xboxu je stejná, podobná? Jako, Xbox je na už dobře, to, jo. ten už se dá sehnat, ten už je vlastně volným prodej víceméně a stejně to je se Switch OLED. Aha. A co o gamepady? Protože teďka v posledních dnech se řešilo, že Xboxový gamepady začínají bez nějakého důvodu nedostatkovým zbožím, teda z nějakého důvodu zase nedostatek dílu a tak dále, že konkrétně tady v Evropě si to bylo jako jste Jsou výpadky v těch daných jako kusů, ale jsou vždycky třeba jiné barevnosti, které ty lidi třeba nechtějí. Takže... Jo, jasně, no, tak <laughs> prostě, jasný. prodat, prostě. jsem prodat. Nechtěl jsem původně růžové, <laughs> ale tak když říkáte, <laughs> že jinak to, nejde, jinak to nejde. Jak to no. Jasně, jo, tak to je, ale to je vlastně docela dobrý. Takže uh, jenom abychom teda, když budete odevídat nějakou prodejnu, tak je potenciální šance, že na ten otvíračky v rámci té otvírací tak, a n -n n Není to, jenom, není to jenom ohledně PS5, -ek. je to, samozřejmě tam bývá většinou nějaký zvýhodněný bundle, ať s tím OLEDem, s Xboxem, hmm. ale i z té telko části, s té bílé části, jak jsou prostě speciální nabídky, jenom na třeba ten víkend nebo na ten den. Jasně, jo, takže je určitě výhodný sledovat, kde se otevírají ty jednotlivý... jednotlivý si tam přijít pady. podívat, jak to vypadá, třeba si odnéstupy. to, je, to je fajn. Uh, jsou v budoucnu, uh, v nějaký blízké budoucnosti samozřejmě, nějaký další jiný plány, o kterých by měli hráči vědět, kromě rebrandu, kromě nových prodejen, něco, co tady nepadlo, nezaznělo. Možná třeba i vztahující se k té vánoční sezóně. tak my samozřejmě Netrpělivě čekáme, co všechno se bude ještě na sezónu mm -hmm. Takže si stále držíme Prostě a doufáme prostě v tituly jako God of War a Havgard Legacy Jasně, a, to vysaměný, a tak dále. Tak, no. Takže že v to doufáme a čekáme, že k tomu budeme schopni připravit ať už nějaký bonusové dárky nebo nějakou kampání nebo nějakou nabídku, která toho člověka, toho zákazníka zaujme a prostě. Kvůli té nabídce bude král? My se tady bavíme o hrách, něco, k čemu vy se upínáte, je to přirozený mm -hmm. samozřejmě, ale taky se dlouho mluví o tom, že fyzický prodej her je na nějakém sestupu, proto samozřejmě existují online shopy těch zavedených značek, ale taky se trochu mění ten sortiment mm -hmm. a vy samozřejmě v těch prodejnách prodáváte, už tady jak je zaznělo, různý merch, ty periferie a tak dále. A tak dále. Cítíš ty, uh, tu změnu skutečně, jako že děje se a opravdu to přetáčíte směrem k tomu, že to může se stát, že za 10 let se VRC, bude prodávat víc merch než uh, fyzické hry? Těch deset let je ty hodně. To tak pět. <laughs> to se to jako samozřejmě ten merchandise dostává neustále více a více prostoru a myslím si, že klidně za dva roky, až se bude dělat poslední smarty prodejná z hmm. TRC, na ty smarty, tak je klidně možný, že bude mít merchandise třeba polovinu jako hmm. tý černý té černé části. Sošky, Pokémon karty, Magic karty prostě neustále získávají větší a větší oblibu. Jasný. Že člověk prostě myslel, že Pokémon Karty už jsou dávno pryč, tak nejsou. Nejsou, no. Hm. No, naštěstí pořád existuje sortiment, který můžete svým zákazníkům nabízet, protože vlastně při nejlepší vůli furci Volant nebo nový Gamepad člověk přes internet nekoupí v digitální verzi. Tak. Možná, že nastoupí nějaký super chytrý tiskárny, který budou tisknout rovnou i ty periférie, ale to musí asi hodně vzdálený. Je ještě něco, co by tady mělo zaznít v tomto našem povídání, co tě napadlo během toho, co jsme se tě ptali a z čeho jsme třeba utekli a ty by si smyslel, že by to mohlo být pro naše diváky zajímavý? Já se jenom vrátím jako k té poslední otázce já si furt myslím, že existuje zákazník, nebo nám se to potvrzuje, který si rád přijde pro tu fyzickou kopii. Jo, už ta, ta, idea o tom, že už to bude všechno jenom digitální, už je tady několik let a neustále si prodává fyzicky a sběratelky nějaký deluxe educe prostě se právat budou. No. Jsou lidi, kteří chtějí mít tu krabičku prostě doma hmm. a Myslím, že to je nějaký trend nejenom v herním odvětví. jsou lidi, kteří si chodí pro vinily a další zběratelské věci. Takže... A je to mimochodem vidět i třeba na prodej PS5, protože ta se nabízí ve verzi s mechanikou a bez Což mechaniky, tak. že tu verzi s tou mechanikou, mechanikou lidi pořád to, hledají. Samozřejmě. A tak tam je samozřejmě výhoda v tom, že člověk dohraje hru, pokud jí má disku, tak může prodat dál. No, nope, mě přesvědčovat dál. nemusíš, nebo si třeba pustíš nějaký film, nebo si tam dáš ty starší hry, nebo tak, to je přesvědčený, přesvědčený. my máme oba verzi s mechanikou, Přesně. prostříčka příhodu. Přesně tak. <laughs> Dobrá, je to tak. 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 Tak jsme na konci. moc díky že se za náma přišel. Moc díky že jsme se mohli popovídat o tom, jak to teď vypadá v RC, v jeho zákulisí. Se na to bavilo i vás. Tam jste nažavený k tomu podívat se třeba, až se někdy bude odevídat nějaká prodejna třeba RC. Tam nechoď tam si půlku, bude ještě další PlayStation možná. A díky, díky, za tenhle pokec. to je všechno. Videme jdeme teďka na další část tohle vidcastu. Děkuji moc. Jsme na konci, tak se do toho ponoříme. Využijeme toho, že tady máme Petra, který mimochodem teda jako po celý ten vytká pedlí a je takovou skvělou a zároveň smutnou připomínkou toho, že už to pravidelnou součástí toho. Vy přinesli navíc mimochodem skvělý téma, že jo? to musím pochválit. protože to člověk udělají i diváci, budou všichni psát, že jo, <laughs> jo, Petr, ty vole, takhle má vypadá téma, ne, vy dva prostě jo, přesně, jako to, jo. Přesně, takový to bude vždycky, jako, že ti nabustí ego, přesně. my přesně. dobrý. Tady to bylo všude stejný, když o někde vypadneš a bylo tam Jsi vidět, tak najednou jsi oblíbený. To je super. Najednou nikomu nemá. A předtím to košele, bylo tvý košile. Lbeč. Petr nemá jiný, jinou košili. Přesně, čem, třeba, takže prostě. přejiště se mu košili. Teba. A tak to je vždycky to je normální. Vždycky, když člověk zmizí od někad, tak najednou je takový jako zase... No, ty košile jste neměli vytahovat. Já jsem to říkal. Teda vy... Já jsem jeden konkrétní člověk, který, který ho ty košile integrovali. <laughs> Nicméně ne. Uh, tak, uh, ale na konci všechno probíhá pořád stejně, Petře. Vše, všechno probíhá stejně, se nezměnilo. Ne, to jsme říkal já tobě, jakože ano. No, ve smyslu... Dobrý, takže můžu pokračovat. No jasně, prostě jsem chtěl jenom jako... Tak ty já jsem tady chvíle, ne, jsem nebyl si, žádný keci. Ale tolik věcí se nezměnil, vlastně. O, zažil jsem dvě jako životní věci, a jsem, neoslavil. Prožil jsem třicítku, bylo mi 30 let v květnu. To se jako stalo jak? Prostě bylo 22 a ne 30? A ne 30 a nechápu, jak můžete jako to To se stalo naživou. tam, kde vole, jsem prostě mi bylo 20 a teď mi bylo ne, ne, skoro 40. Ale, jako. no, hele, ne, je to vlastně úplně normální den, ale jsem chtěl říct, jako ze srandy, jak jste jako starý, jak to můžete vydržet, protože mě jenom bolej náhodně věci. Ty vole. Náhodně. No tak to my se řík, tady nebavíme o ničem. Hele, já jsem ty se měl probudil. Ty vole, já jsem rozvávý, tramvaje. Hele, mě se stalo úplně bizarně, já se, se probudil a mám jako už druhý týden, mě bolí ukazovat, že ho nemůžu pořád ani mohnout. Náhodní věci, já jsem nikde nebyl, nic jsem nedělal. Jsem úplně vyřízený, úplně vyřízený, hmm. unavený a to jsem byl vždycky. Takže to byla třicítka, kterou jsem poslal vlastně v nemocnici. GG, <laughs> super, super zážitek. Počkej, jako kvůli tomu prstu? Ne, kvůli těm zubům. A jo, bude... jasně. Druhý téma, a už jsem uzavřel svoji štace operací, už je to hotový, už se to jenom zalečí a jsem máš tak deset let na to, abys ty zuby jako prodal, abych tak řekl. Já jsem si říkal, že já mám nebnou věc, co budu mít jako s časem, protože jsem teďka strávil půlku, půlku žeho, měsíce na cestách, buď to k zubaře nebo od zubaře, nebo anebo jsi, u Ty zubaře. jsi na totiž nějakou zubařku. Já jsem chtěl. A oni, ale... Nějakou zubní hygieničku, že to so je, to so je prostě fine. teďka, ty jsou teďka nejvíc jako si je nabalíš, prostě, prostě, protože tě tě dokáží posadí, docenit. Normální holka ta prostě řekne, co, no zuby, ale ta. asi ale vydělává. ty, ty máš zuby. Sarme a ortognátka. скантка атка вет Hele, to by bylo super, oni i docela hygienicky jako dělají slušný peníze, protože to je třeba 15 2 litry že, za, za rundu, tak by se možná se mohl přiženit do dobrý no, jasně, rodiny. No jenom, jenom taková ta běžná hygiena. Studious. A jsou docela hezký obecně, ty, který jsem jako navštěvoval, tak... Já mám jako... strašně krásnou zubařku. Já taky, já všechny tři. Všechny já no. jsem si je taky vybral. Já, do jsem jo? Já, já jsem si je dokonce vybral podle fotky. I páně páně moje zubařka na to ráda vzpomíná a říká, že při první návštěvě jsem mi to právě prozradil, protože to já se tím netajím, že jsem si ji vybral, protože má krásný vlasy. A ona mi teďka řekla, to ku pravdivá fakt No tak to už je dlouho, myslím, asi 15 let tam když chodí. Teďka, a, a ona mi říká, že právě když jako má splín, nebo jako to, že si vzpomene na to, že jsem si ji vybral kvůli tomu, že jsem ji pochválil, že má hezký vlasy. To Víš, je tak, jakou radost jsem udělal Pojď skočí na hlavu, jak hmm, To ne? je fajn, já jsem si bohužel nemohl vybrat, ale měl jsem štěstí, takže to bylo dobrý. Nemocnice, fajn zážitek, mám tady titán všude, takhle po stranách, titanový destičky. Jako navždy? Navždycky. No, Vy můžou to dokonce vyndat. A říkám, proč bych to vyndával, jako je tě to cool. Jako to je jediná hodnotná věc v mém těle, jako titan v držce, to prostě to chceš, že? A tady mám nějaký syntetický splinty uh, kolem jako brady. Uh, splinty tomu říkají. A, jako, nějaký kusy a jsou to, kteří rozšířili bradu. Mám trošku větší bradu. No, co, není to úplně vidět, on až jako, musím ještě tak 20 kg zubnout, aby byl vidět jako ta reálná brada, ne ta, ta trojitá, kterou mám tady dole. Takže ještě necítím bradu, mám trošku trošku pravý klouf, protože ti otevřou trošku jak aligátorovi, když ti srkají tu pěst do huby. Tyka. A pak teda ještě operujou. Tak to, tak to postupně řešej, uh, probouzí se to celý, je to fajn. A vlastně to nebolelo. Ale první den po operaci, když se podbudíš na jebce, tak je takový jako trošku šejdy, protože oni ti nedávají umrtvováky, aby, se jako, aby cítil, jestli jako vůbec něco cítíš, že jsi úplně vypnutý, třeba jako od <laughs> Takže to bylo blbý, a pak ti vlastně ty tři dny po operaci, aby ti ty zuby jako vlastně a udržely při sobě, tak ti dávají gumičky na, na, takový trny, co dělají tady na, to, na, na rovnátka. A jak začnou proti sobě tlačit ty čelisti, by se netlačit, tak to je docela jako žužo, bylo celkem fajn. Škoda, ale že jinak... jsi já nešel žádného toho pořadu televizního, kde se tohle dělá. tyhle Aha, Já bych se na to chtěl Přesně, fotit, ale... Ale... no, hele, to, Budu mít fotky, ale až ale Přesně, to... konkrétně na asi krásná, nebo to, kde to bylo, že Nejsem. to začínalo v tom skle, to by bylo úplně skvělý. Že? Oni tam nejdřív tam posadili, ty bys tam byl samozřejmě nahý, i když jde o zuby a ty lidi by se že šli kolem a on by řekl, no to já nevím, tak 80 ty zuby, to je tak na 80. To není nebo... člověk, ne? A by říkají, já nevím, kojenec, kojenec nebo má vlastně, to prostě. že ty zuby nemám, vždy. takže možná to by nastalo. Ale vlastně docela fajn zážitek, byl tam se mnou nějaký pán, který měl to samý a jako v pohodě, ale tentokrát už jsem konečně jako... Bohužel přemýšlel nad tím jídlem, co ti dávají, protože ono, když máš jako rozplákanou trošku, tak vlastně nemáš moc možností, co jíst. To jsou nějaké všechno tekuté věci. to je z Matrix. Při taková první cashby, to je bylo super. Při první operaci jsem nad tím tolik nepřemýšlel, protože jsem fakt měl hlad. A dneska už jsem to ochutnal a ty jídla byly vlastně stejný, co předtím. Hele, ke snídaní, Termix s s vodou. S vodou, ty vole, jako zví, protože šetří, asi, nevím. Asi, mlíko, je to moc mlíko, hustý i ten termix, ne? Ne, v pohodě, ale třeba to s ním rozemlej, nebo něco, že oni s vodou. A. hele, rozemletej tvaroch s vodou třeba. Víš, jakože studená, jakože takový gaspáč, ale pro chudý, jako budgetový <laughs> hele, nechutný, nechutný. A si je. ještě s vodou, čím se dá, čím se, dá, se dá ještě nastavit. co, co jsem miloval, čistý vývar, průzračný. Ty to bylo úplná ambrozie. <laughs> průzračný, <laughs> je čistý vývar. Průčat průzračný, čistý vývar je voda, pořádka. Už <laughs> takže vlastně byl průzračný Kůřecí. a tak Takže to nebyla voda. Byla to voda, ve v o troufám, nebo něco. <laughs> Původně, ale pak ji ho vyndali. Pak ji ho vyndali, přesně, jo, jasně, pořád. Ale největší, největší bizár protože jak jsi na tom dentálním, že jo, a máš prostě společný, společný, koupelny, tak tvojí povinností je si vlastně permanentně čistit držku, takže když se nažereš, tak musíš rychle naběhnout, vyčistit, vyměnit gumičky, bla, bla, bla. To, že tam jako vyplivneš litr krve, to už jako je standard. To už jsem se ani jako ne, to nějak nepozastal. Oni řekli, poté třeba mám krev a říkám, OK. takže vlastně, to... zkušenosti vím, že prostě, prostě jak když jak v Kilbilovi rozřezávali ty ruce, že on stříkali, že takový ty věci. Jo, hezký. Ale hele, všechny umyvadla v té nemocnici smrdějí, jako kombinace krve, bramboračky, tvarohu a termixu, protože každý, kdo tam přijde, si vyčistí trošku, <laughs> vyplive to do toho a on to zůstává tam vyset, že jako v těch trubkách. Říká, že je, že se, nakloníš, krásný, takže se nakloníš, takže se nakloníš tím, že si vyčistíš zuby, vdechneš prostě ty výpary a jdeš prostě okamžitě spát, anebo blade. To se taky mohlo stát. To přes ty gumičky může jít? Ne, úplně. To se, a to je, a říkali, kdybyste chtěl zvracet, tak rychle musíte odběhnout a sundat to, protože jinak ti zadá že? Jakože voda projde, ale prostě cokoliv. A ono tam ostuhý okýdlo bylo, takže to vlastně vyřešilo. Super zážitek, jo, po týdnu jsem byl doma, už vlastně já jsem pracoval v nemocnici už, takže takový to, že haha, musíš mít dva týdny nemocenskou. By the way, po první životě jsem byl na nemocenský, protože jsem zaměstnanec, užívám si to, už nejsem žoldák, uh, jako osoba, Chodili první Nechodili, udělat něco horšího. Oni mi totiž, protože první, první dva týny, to ten, ten, revizor, <laughs> ten, ten, <laughs> ten já ta trovo, pane, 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 a tam a já můžu, můžete koukat, jak třeba. Ale oni mi zapomněli vypnout tu nemocenskou po dvou týdnech, co jsem odešel, protože jsme se dohodli že, s tou paní bábou, že hele, dva týdny max, víc nepotřebuji, protože prostě budu pracovat z domova, jsem kancelářská krysa můžu si dovolit prostě být na home office. Jasně, to uděláme v pohodě. Asi se to trošku jako posral i já, že jsem si ně možná jako připomenout, takže že vypnuli jste mi to a jsem to neudělal. A běžela ta nemocenská měsíc a půl, skoro dva měsíce vlastně. A pak mi přišla výplata a říkám, uh, víš, jako, jako kutil ty z týždňelky. A velmi malá, nečekaně malá výplata, to jsem trošku překvapený. A řešil jsem to poslední tři týdny. Takže píšeš do nemocnice, prosím vás, můžete mi vypnout tu nemocenskou? Ne. Dobrý. Většinou ti třeba normální člověk řekne, nemůžu, ale můžeš udělat proto tohle, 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 aby si zase třeba mohli jíst, protože nemáš peníze. Tak říkám, OK, tak píšu do práce, že jo, na, na, všem zdojí hele, oni mi to prej nemůžou vypnout. A všichni ty vole, tak to nevím, co jak dál. Tak to zjišťou dva dny a pak, no a oni to musí vypnout. Tak píšu tý bábě zase, hele, můžete mi to fakt vypnout, prej, to musíte vypnout, No, my to nemůžeme vypnout, protože už je to po měsíci, ale můžeme vám podat náhradní hlášení a to, to na pojišťovnu. Říkám, ty to jsme nemohla říct rovnou po měsíci. Ty vole. No, tak ty můžeš nás vzít nakonec, pokud už je to vyřešený? Je to vyřešený. Uh, to, hlášení se upraví uh, a to mi proplatí tu ušlou mzdu, kterou jsem jako... Takže jako retrospektivně ti to jako... Retrospektivně, A kdybych byl jako víc závislý na peněz, tak jsem prdel. Kdybych byl Chlapno. prostě někdo, kdo jako... třeba rodinu, tak, no, a neměl prachy bokem, tak jsem vlastně jako vyřízený <laughs> úplně jako, jako, jako na Takže to bylo docela jako vtipný a do, do konce života, tak pokud to půjde osobe, že mi to jedno. Důchodu se nedržil, takže mě nechte bejt. Zaměstnanec by fakt ne, jako za není čas, úplně Tohle to je něco, to není jako, to je jako byl naj v tom, že v, jak se jmenuje, v Uh, love Actually, jak tam hrál. Láska si? nebeská. Jo. Láska nebeská, přesně. Ty tam, jo, zkaz, ne. Nás děti, ne, neberte drogy a prosím no. e, nekalkulujte s tím, že se nedožijete, důchodu. On se může stát něco opravdu špatného. Může, no, ale vlastně, že to v pohodě, už mám všechno hotové. Hele, jinak jako nic, nic zásadního se nestalo, co se her týká, tak já jsem tehdy recenzoval Elden Ring. Ano. K tomu jsem se pak vrátil, že bych se jako dohrál ten takový ty věci, co prostě no, mi nemáš čas. čas. budou mít novou, že zase Já jsem to dohrál komplet a od té doby jsem tak vyčerpaný jako z té hry, že jsem vlastně neměl chuť dělat nic jiného. Hmm. Hrál jsem kontrol chvilku, a vlastně jsem ho dohrál celkem úspěšně, tak ten, chvilku hrál kontrol, jak jsem ho dohrál. <laughs> jsem chvilku dohrál kontrol, ale od té doby jsem neměl chuť rozehrát nic moc nového. Byť her je tam spousta, je yeah. jako dlouhý seznam věcí, které bych chtěl vyzkoušet, ale, ale vlastně jsem nic jiného nevyzkoušel. Takže nic zásadního se jako neodehrálo a život je jako, je jako klidnější, no, mi přijde poslední dobu z nějakého důvodu, když jsem ubil nějakých povinností a podobně. Takže za mě dobrý. Seriály, uh, Better Call Saul, poslední série, No Já jsem ještě bueno. v pětce, teda. Tedy, pátý sérii? No, jo. já jsem ještě v pátý, ale teda jako, mluvil jsem o to tom tady minulý týden, před minulý týden, že jako... Hodně to že se zlepšilo. My jsme si dali jako dost dlouhou pauzu v tom sledování. Protože jsme začali sledovat ještě na zličině, ještě nic se vlastně. Leontýna, pak jako dlouho, dlouho nic. Až teď jsme se k tomu zase vrátili. A vlastně říkali, prostě to jako na to nekoukal. Že jo, to je jo. tak dobrý. Je to super. Jako no. je to tak a ono dobrý. se to hodně vyvíjelo. Jako ty první série nebyly tak dobrý. Byly no, ono to, jako... je, ono tam, my jsme se shodli na tom, že tam jako strašně nic moc neděje. to pomalý dlouho bylo. se tam hmm. nic moc neděje. A pak tam taky jako docela dobrý jako věci. Ale v té pětce, jak se jako ještě, ještě dovíví ten vztah mezi jako, uh, a, a tou Kim, mm -hmm. Takže jako jo, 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 to, už pak... už nabírat. Prostě od toho momentu, kdy vlastně on se vrátí zpátky a už je z něj sol, tak už to začíná být. Ty jistý. postavy jsou plný rozporu, je to super. Je to super. Je, a... Takový špinavý seriál. Není to nejako, takový, jistě. že bych si řekl, že to je lepší než Breaking Bad. To pořád Breaking Bad je u mě ještě o trošičku vejš, Souhlas. ale tohle dozrálo úplně nádherným způsobem. Je to dobrý. Koukám na Ozark, jsem někde v půlce první série a taky takový jako pomalejší start, ale vlastně jako myslím, že to bude dobrý, když budu pokračovat. A teďka vyšla poslední série, že Peaky Blinders, který jsem ještě neměl možnost rozkoukat. Hmm, a taky jsem na trošku se to obávám, že skrz to, co se stalo, že jedna z těch hereček, ta podstatná, jako umřela vlastně při, při tom natáčení, možná ještě předtím, tak jsem si jak to tam vohákují uh, a jak to zvládnou, ale Nadílka seriálu dobrá a začal jsem se platit Disney+. Plus. Něco, co jsem si v životě myslel, že neudělám. si potřeba vidět, viď? Ten, já jsem úplně největší kreten, protože v Disney Plus je plný všeho možného. ale strašně mě to prodali, až když jsem zjistil, že tam jsou třeba X-Files. No, až tam to moment... 10-11. Fakt? Hmm. Tyvo, já jsem to Ale koupil, jako je si, to nějaká rozkoukám. chyba, jako už kvůli náhledu původnímu, jo, jako to, že potom je to určitě doplnit to nějaký to problém. Já jsem to koupil, si, že tam je celá, jako, ta, ta, série kompletní. Jako no to jsou tam jenom ty koupil, jako, poslední, ná... nebo jedná z vás, prostě ty, ty, ty tak tak dva novodobní minisérie. Snad je jenom nějaký protože jsem to koupil jenom kvůli tomu. Ale už to trvá teda docela dlouho, což je taky divný. Ok, tak jsem to začal platit. Hele, a tam je úplně milion filmů, to je je to úplně skvělý. Možná dokonce vůbec. až teďka došlo, co vlastně Disney došlo až to, Disney má jako co. No díky tomu nákupu Foxu, respektive 20th Century, abych byl přesnej, tak prostě tam máš megavicí prostě ze všech žánrů prostě a hlavně tam konečně dávají i ty prostě nenovinky nebo prostě, to je úplně, je to boží prostě. To jako nikdy by tě nezajímalo ani Disney, ani Star Wars, ani Marvel to jsou prostě tři ful... hlavní pelíře. Tak si furt 20 century a nějakým těm serošům z toho stáru to no, a jak je to s dubbingem? Já jsem to už asi ptal, že jo? Velký výběr. To, velký jo. výběr. Jako rozhodně, já teda nejsem ten, že bych jako jak lidi super rozhořčil, jestli na Netflixu nebo HBO Max je dubbing nebo není, a že na to nekoukají, když není. To taky záleží, jako co to je za film, hmm. ale jako je tam opravdu velký výběr a hlavně, co je dobrý, a to není samozřejmostí, a zejména na Netflixu to neexistuje, když jsem říkal ty starší filmy, Já, že jo, víte, že koukám radši na ty starší, prostě obecně. A u těch často to mám spojený s tou historií a s tím, že to mám naposlouchaný v tom dubbingu. No, je a to je Když se na Netflixu jasně, někdo. co objeví staršího, tak je to vždycky bez dubbingu. Vždycky, mm -hmm, že mm -hmm. oni si dubují jenom vlastní tu a tam něco. Yes, a tady, a to se no. má, prostě zapneš z 91. Prostě, a má to ten dubbing? Uh, přesně, no, rodiny super. a má to ten dubbing. Jo, přesně tak, že nebyl koupit Ale to totiž souvisí i s tou, podle mě, politikou. Oni Teď jako říkám, jenom domýšlím si, jak to je. Tím, jak Disney funguje, já hmm. si myslím, že jsou ve velké většině vlastníky toho dabingu, že to třeba vyráběla česká televize, nebo barandově, do kina, do ale že jako jim to nějaký nějakého důvodu patří, protože mm, prostě, mm, že jo, oni mají specifický přístup k dubbingu uh, Disneyovek, to platilo vždycky, Star Wars mají taky ten super přístnej dubbing a určitě ten dubbing vlastní mm -hmm. a možná to tak nebylo u všech těch filmů, ale umím si představit, že to je firma, která to bude jako věc ti, že jako, to chce mít nad jako mm, sebou, a že. Myslím, to jako tím, že jsou tím původním majitelem, tím původním filmovým studiem, hmm. tak chtějí prostě mít právo. Neprátí to nutně pro všechny, můžeš tam narazit na seriál, který si jsi znal. A teď najednou ten dubbing to nemá vlastně, myslím, dokonce. Ne, ty, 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 ty nový akta, X to nejsou. Na, co jsem tam takhle narazil, hmm. jsem říkal, to je dubovaný a oni to přitom nemají, ale jinak výběr fakt slušnej, No. Hmm. Takže kvůli tomu jsem to koupil, doufám, že doplněj X-Files. A ještě jsem právě hledal, jestli náhodou nepatří pod ty Californication, který bych si chtěl. Bohužel ne, záležíku. to tam není. Bohužel ne, to je Showtime, že jo, který je, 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 bokem. Takže tady to občas je to na HBO, ale teď to není. No. Doufám, že koupit třeba někdy, protože si všechno jako jak rohlíky. A z mé všechno, nic zásadního, velkého, budu si šetřit další události, až se tady se někdy, tak možná jako ty když jsi mluvil, tak můžeš klidně navázat. Ok, Zkusím něco vylovit, já jsem si to jako super extra nechystal, ale samozřejmě jsem taky na něco koukal. Musím teda zmínit, že hořím nedočkavostí říct vám něco o nový tenisový hře, kterou recenzuju, hmm. o matchpointu, ale embargo mi to nedovoluje, ale musím využít příležitosti, aspoň abych se nás nalákal, že až o tom budu mluvit, až to budu psát, až to budeme prostě ukazovat ve streamu, takže byste u toho neměli chybět, prostě z důvodu, který teďka zmínit nemůžu už dlouho se mi nestalo, že bych něco s takovým jako zápalem, abych prostě nepředbíhal, s takovým zápalem líčil Zdeňkovi, že to teda jako, to se fakt těším, až to embargo padne, až se na to, až se na to budeme moc podívat a budeme o to moc probírat veřejně. Já si chystám na závěr toho povídání obyvaná, protože to je asi největší věc, kterou jsem strávil čas, zatímco předtím jsem jenom tak jako nakusoval, že jsem to jako sledoval, nemá smysl o tom, abych mluvil o filmu Blade Runner, přestože jsem ho sledoval, jenom tady v rychlosti mrknu na svý jako rozkoukaný pořady v rámci těch filmových a televizních aplikací, protože to samozřejmě taky často potřebuju nějakou nápovědu stran toho, co jsem jako viděl nebo neviděl, koukám, že na HBO jsem nepokračoval v podstatě v ničem, co by stálo za pozornost. Na Netflixu jsem něco, na Netflixu jsem něco zkoušel mm -hmm. koukat. Tam jsem určitě něco měl, akorát samozřejmě taky nevím, to něco to bylo. Na Netflixu je třeba nový dokument, jmenuje se The Long Road Tour a je to dokument, teď jsem se opustil místo, abych si zobrazil informace <tějí> o <tějí> Jak ten název napovídá o tom, proč došlo k první světové válce, hmm, to pozadí, okay. ale to jsem zatím tak jenom načal, yes. ale to vypadalo docela zajímavě. Ten dokument je čtyři roky starý, z roku 2018, Aha. já jsem ho neznal, ale změnil to z toho důvodu, že to není úplná novinka, dvouhodinový, prostě s velkým, jako prostě z pohledu prostě těch balkánských, balkánských zemí, hmm. samozřejmě. První krvi jsem nepokračoval, ještě jsem neskusil ani nebo nedostal se k té včele na mužce, to což je co ten nový seriál okay. s okay. Já Potom. jsem až dodatečně zjistil, že to je seriál, myslím, že ty jsi mi to říkal, ano. že jo, uh -huh. a ne uh -huh. film. Z nějaký důvodu jsem si myslel bo, i po traileru, že, že to je film, tak možná se i od teďka dovíme ty důvody, nebo jestli je to nakonec delší, nebo jestli to vlastně mohl být hmm. mohl mohl film, je to je jenom rozsekaný. Yeah. A otvírám Disney, Plus na závěr, kde si teda toho obyvaná, ale v rychlosti jenom mrknu, jestli to bylo něco ještě jiného. Tam jsem právě na pár věcí koukal, typu ta hlava rodiny, ale o tom mluvit nechci, protože to samozřejmě všichni znáte. Koukal jsem z toho na Bojský obrůse, taky má samozřejmě ten dubbing správný. Já jsem koukal teda mimochodem na tom Disney Plus hodně na krátké filmy. Mm -hmm. A to nejen od Pixaru, který jsou obecně takový jako hodně známý, ale hlavně od Disneyho, myšlím jako Disneyho, Disneyho a i pak jiný. A ty teda vám vřele doporučuju. Oni mají nemusíte ani zapínat dětskou sekci, když jsou to často dětské filmy, ale ne vždycky. Ani hledat v animacích. Oni mají totiž skvělý, že když dáte filmy, tak jeden z žánrů, přestože jim co chybí, třeba jako specifický žánr pro horory nebo historické filmy, historický to chybí skoro ve všech mm -hmm. filmových aplikacích z Ameriky, protože z nějakého důvodu oni asi nehledají to historický, hlavně, že má vždycky vlastní sekci westerny. Nevím, jestli jste to z toho ne, nebo vždycky ne, ne, míchají ale, triléry a horory celo... a občas míchají i jako horor, no, no, drama, no, což tak, je no. Tak ty nejrůznější krátké filmy. Mimochodem, jak jsem byl trochu naladěný na ty Star Wars, tak doporučuji 12-minutový video, to ani nemůžu označit za film nebo dokument, dnes to Star Wars biomy, biomy, chcete, nevím, jestli jste to viděli. Mm -mm. Jsou to taky jako relaxační průlety nad Já světama nemám ze Star Wars. Proč? Na jo, prostě hot a okay, tak dál, okay, okay. ale není to jako jenom ty scény, na těch scénách se ale z velké vzdálenosti, i když na Tatooine je to třeba z docela blízkosti naopak zase někdy, odehrávají ty věci z těch filmů, mm -hmm. takže třeba posledně sledujete ATAT na hotu, jak se blíží, té povstalecké základně, na, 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 na Tatooine třeba zase vidíte takový ten Sandcrawler, nebo jak se to mm -hmm. jmenuje, nejsem mm -hmm. úplně treký, znáte mě, Jo, Takže prostě je to hrozně pěkně udělaný, má to 12 minut, takový prostě jako interaktivní mm -hmm. screensaver. No a myslím, že mi fakt zbývá jenom ten Obiván, abych to nenatahoval, koukal jsem tam na nějaký dětský pořady s Olafem a podobně. Hele, obyván, prostě nechci to nějak zvlášť rozpatlávat, prostě mám dost Star Wars, to tady předesílám na začátek, aby zase nevypadalo, že to je jenom nějaký pohled prostě fanouška Star Treku, ale není to, že jo, ten můj vesmír číslo jedna. Mm -hmm. Všim jsem si, že Obiván patří mezi kritizované pořady, má jenom lehce nadprůměrný hodnocení, jsem si jako koukal na různý jako agregátory a navzdory tomu, že zbývá horší známky než Mandalorian nebo Boba Fett nebo jiný z těch některých nových projektů, tak mně se to docela líbilo. Hmm. Nijak se netajím tím, že ten hlavní důvod, proč jsem to sledoval, proč jsem se jako přiměl, i když na pár pokusů, že mi to jako nevzal, to nebyla na první pohled, že mi to jako trvalo, než jsem se do toho jako namočil a opravdu jsem to jako teda už se cítil do toho za zanícenej, byl prostě představitel hlavní role, který mm. mám rád i mimo Star Wars, považuji se ho za jako velmi talentovanýho herce. Zajímalo mě to doplňování prázdných míst na mapě, ačkoliv uznávám, jak mi někdo i psal na Twitteru, když jsem se tam o to dělil, že možná na Wars už tyhle ty místa jsou až skoro příliš zaplněný a, a že by to chtělo i něco jiného, což i optikou Star Treku dokážu někdy pochopit, taky jsem tady zmiňoval někde U Picarda nebo U Discovery, že je to sice vítaný ty kamea, ale někdy až skoro trapný, jako kdyby se nic nemohlo stát bez toho, aniž by v tom mm, mm, furt figurovaly ty stejné postavy, jo, chápu, ty stejné lodě a tak dál. Ale Měl bych k tomu taky řadu výhrad, já nechci tady z toho dělat žádnou recenzi, chci jenom říct, že jsem nelitoval toho investovaného času, bavilo mě, že to je minisérie, teď jsem četl dokonce, že to měly být původně snad trilogie filmová, že uvažovali, teď je to z toho, já nevím, nějakých šest, co až 40 minutových epizod, takže pro mě furt takový jako Tako obsah, který jsem schopen zkonzumovat, protože víte, že nejsem na to dlouho běžící seriály a když vidím, že to je jako kratší nebo není to příliš rozsáhlý, tak mě to láká. A... Přestože tam vnímám taky některé velké rozpory, protože to se při tom zaplňování děje, že ve všech těch univerzech, že to je prostě problém, pardon, ha, vysavač, kdo vysával, <laughs> tak byl to jako příjemný, příjemnej návrat do toho, mm -hmm. do toho vesmíru pro mě. Mm -hmm. Všechno? Mm -hmm. Všechno. No já začnu to včelou na mužce od uh, Netflixu, seriál, nikoli film, mm -hmm. uh, ale ono je takový trochu fake, pokud se to nerozkliknete a nezjistíte to, tak první díl má 19 minut a všechny ostatní, a jich myslím dohromady 9, mají 10, 11 minut, takže to je Aha, taková okay, jako A mohl by to být film? Jo, jako, jako jenom plyn jenom to v konci, jako konci, mm -hmm. takže jako je to jako napojený na sebe prostě mm. a to, ale já jsem viděl ten pilot a asi dva díly a myslím, že nezvládnu to sledovat dál. Aha protože se ve mně úplně, když to sleduju, aktivuje jako takový nepříjemný pocit, že ten člověk, Rowan Atkinson v tomhle případě, dělá jako až příliš velký kokotiny. Jo. jo. až jako příliš velký jako blbosti. Nebo že prostě to mi nefunguje jako groteska ale funguje to na mě jako prostě pohled na úplně jako strašně hloupýho a hmm. člověka. A bude to takový, taková Hele. trochu zápletka jako juice Bigelow, že jo, dobrý stripte něco jako, že on jde do nějakého baráku, tam má něco hlídat, něco přesně. jako ten juice, že jo, tam a najednou to tam zničí celý. Přesně tak, přesně. Čele. No, kvůli čele. Uh, ano, je to tak, že prostě v tom prvním díle on jako co by nově zaměstnaný člověk u společnosti, která uh, hlídá majitelům luxusních domů, jejich nemovitosti v době, kdy jsou na nějaký dovolený, řekněme, uh -huh. tak přijede prostě uh, v podstatě do odjezda. Toho mladého páru, který teda nemá děti, má jenom psa, a jako hekticky odjíždí nějakou dovolenou. Uh, on je takový ten, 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 ten chlápek, nevím, jestli Rovan ale prostě ten chlápek, ten jako je takový prostě, jako chci ukázat ty auta, že tam má takový, jako, takový v pohodě a ta ženská je taková ta upjatá, taková ta hrozně nervózní, jako už musíme jsme, to prostě jsem to říkala, jo, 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 prostě jo. všechno je v manuálu, nic mu nevysvětluj. Jo, prostě, je to vlastně prostě, Viktoria Beckhamová, o paní češen, <laughs> <ne>? <laughs> Něco, něco takového. A i když teda Viktoria Beckhamovou neznám, takže nevím, ale uh, prostě ten začátek je takovýhle a on tady jako se ocitne v tom domě, několikrát se snaží volat svoji dceři. Říci, že si konečně sehnal práci. A, a má mm. ten dům jako hlídat. A ten dům je jako luxusní ve smyslu toho, že prostě, já nevím, uh, umyvadlo se nepouští nějakou kličkou, ale to prostě na nějaký jako x prostě pohybů rukou, něco je takhle prostě jako prout vody síla, takhle mm. teplota, prostě nějak tam musíš nějaký karate, aby to, aby to fungovalo. To stejné všechny nějaký skřínky v kuchyni jo, a tak dále. Tam prostě místa, kam nesmí pes, protože tam jsou strašně drahé věci a, a, všude jsou hrozně drahé věci, jako různé sošky, nějaký prostě lustry a takovýhle jako to. No a On je prostě tohle, on, je, on takhle, on to totiž jako Atkinson sám jako vytvořil. Ten Aha, celý, ok, to napsal pro sebe. A vlastně jako ono se skoro zdá, že je to takový jako spin-off Mistra Bína. No to jo. jsem se tě chtěl akorát, zeptat, že jestli to není jako vlastně je... Mistr Bean, hmm. že mě trochu jako pak má to idituje, když to je vlastně jako jenom Má to něco na vlastně Mistr Bean, akorát to jako není tak osobněný ve smyslu toho, že by jako nic neříkal, že jo. Se mluví, Mr. Bean jako já, to. vlastně mě, jo, Mistr jako minimálně. a asi není dílech, tak jo. jako hloupej, nebo A není tak jako úplně hloupej, ale jako je stejně nemotorný, prostě. A vlastně mě už to jako pak hrozně vadilo, protože mi to... Já vím, že to je vtipný, já vím, to má groteska a já mám mistra jako rád, ty starý prostě díle, i teď bych si to pustil a klidně bych se na to koukal, ale protože tohle mi přišlo jako moc prostě, mm, mm, mm. Jo? A vlastně furt se mnou řešil jako takový jako, jak máte někdy, jak, jste jako, jak, jak máte pocit, že jste jako, že vám je trapně za někoho. Jo, jo. Tak mě je z toho trapně a prostě to mi vyvolává úplně opačný pocity, než to vyvolávat má, jo? Ale jako produkčně je to fajn a už je s námi tu jízdu s těma automa, kterou samozřejmě jako, jako co by osoba Rowan Atkinson mm. miluje, že jo? A prostě má jich spoustu a tak dále, a to tam jako je ale celkově je to fakt jako divný hmm. divný ale tím že to je krátký tak možná někdy někde nějakou výplň díl prostě po dílu. přesně díl podíl to třeba jako v průběhu měsíce dokoukám hmm. nebo něco takového ale je to fakt prostě je to fakt jako hmm. divný jo. takže to je taková první věc. Čili to byl uh, to byl Robin Atkinson uh, třeba napište i vy jak to jako na vás působí jestli to jako funguje prostě i po těch letech jako nějaký další další Mr Bean. Uh, co se týče her tak já jsem vlastně jako nejvíc volného času, po té, co jsem dohrál Diablo, nebo dohrál, no, jako, co jsem spíš odložil Diablo, hmm. řekněme, a napsal jsem tu recenzi a ještě furt tam vysí, jako to, že bych docela rád to ještě zpracoval videem, protože mám asi 180 GB videí a docela jako rád bych jako, se stříhal aspoň nějakou video recenzi. Tak uh, jsem samozřejmě uh, hnedka přeskočil na formule, který jsme dostali přímo od Codys uh, v nějakým předstihu, ale před tím embargem to bylo hrozně krátce, takže to se jako nedalo stihnout, ale jako hraju to uh, aktivně, baví mě to, jsem vlastně Potěšený tím, kolik změn tam jako přišlo. Tohle samozřejmě žádná recenze nebo nějaká předrecenze to vůbec. Spíš jenom jako posouvám dál nějaké svoje dojmy z toho streamu, který jsme tady měli. Uh, takže jo, jako když člověk nemusí hrát tady, prostě ohýbat se přes židly a držet gamepad a něco povídat a koukat <laughs> do chatu a prostě takovéhle věci, tak uh, si dokonce může vypnout tu jako budící linku, postupně vypnout ty asistenty, hrát to s volantem, se sluchátkama, soustředit se na to, sedět u závodu třeba prostě 45 minut mm. a tak dále. Tak jako tohle je, je, super, baví mě to, baví mě to. Bohužel teda jako moje velký ceny se odehrávají v noci, <laughs> když už taky člověk trochu ztrácí trochu koncentrace, takže to ne vždycky jako, jde dobře, Můžeme ale jenom prostě na východě a Singapuru se se hmm. <GO> ja se kolik hodin a podle to, <y> <couldnitě, vec> toho, jestli by mi ve skutečnosti, jasně, No takže to mě to mě jako chytlo hodně, to že tam není ten příběh, ští, jo, a tak dál to mě vlastně nějak extra nevadí, protože já jsem ho ani minule jako nehodnotil, jako nějak extra jako super pozitivně. Navíc to mělo nějaký ty chyby z jako ty komentáře, to už bylo dokonce předminule, ne, ten příběh. Nebo to bylo minule? Jo, jo, já myslím, to bylo před. To bylo minule. Takže to se zbavili úplně. No oni Teď to nekomentujou, prostě tam Aha. není, ale podle spekulací Hendersona uh, to tam bude příští rok. A, ale okay. to jsme měli tolik změn, uh, muset udělat jo, nový formule, hmm, pár nový Jo, takhle tak jako jasně, nový to, je pravda, tratí to je pravda. A tak dál, Tak uh, asi na to nedošlo. A oni sami někde naznačovali jakože že prostě se jako jo, to určitě to Devon Butler vrátí a takhle takže okay. je jako vidět, že asi asi jako to prostě jen odložili. Takže to mě jako vlastně dost chytlo, hmm. dost baví. Uh, jenom mě vlastně zamrzelo, to jsem si vůbec neuvědomil, když jsme tedy prosili lidi z Koudis, aby nám to sem uh, přihráli, abychom mohli dělat recenzi, tak jsem vlastně automaticky jako vstříc vám, že byste to mohli zahrát a tak nějak jako automaticky, tak jsem zvolil PS5 -kou verzi, nebo PS4 PS5 ona nám přišla jako v tom balíčku, hmm. ale jsem si uvědomil, že já si to budu muset koupit, kvůli tomu, že chci vyzkoušet to VR. -ko. Jo, jasně. A taky, že to vlastně nemůžu hrát na Steam Decku, že, když je to na PS5. A to jsem uh, ty předchozí, být ne pro recenzi, okay. protože jsem si Steam Deck koupil až na začátku, nebo mi přišel až na začátku letošního roku, tak jsem ale jako vlastně na tom docela vody mm -hmm. jako dost jako tréninků, závodů, takový. Takže to mě vlastně trochu jako zamrzelo. Tak to máte jako další takový jako pohled, že prostě i my si koupíme hry, protože chceme mít na nějaký jiný platformě. Jo, uh, takže uh, to mě tak jako vyplňuje. Pak jsem si na Steam Decku zahrál dvě demo verze uh, Nine Souls, což je novinka od uh, vývářů z Red Scandal Games, taková ta plošinovka, která je taková jako tuhá ve smyslu těch soubojů. Není to žádný Dark Souls, to rozhodně ne, ale jako chce to po vás prostě hodně krytí, hodně používání nějakých speciálních jako schopností, mm -hmm. které ten hrdina má a má to i z toho demo, i z toho dema, nebo i z té demo verze, to má velice zajímavý příběh. Jo, je takový jako splnutí prostě nějaký Uh, jak to říct? Civilizace, která není příliš pokročilá, uh -huh. a která při, nějakou jinou pokročilou civilizaci, která ale vlastně terorizuje, taky považuje za bohy. Jo? Takže vlastně uh -huh. třeba ten, ten začátek, to snad jako neprozadím, protože to je samotný úvod, tak vlastně jako je tam, je tam vždycky, jako každý rok se opakuje rituál, kdy vybraní ty lidé z té vesnice odchází k bohům a ty pak sleduješ vlastně ten rituál, ten spočívá v tom, že tam objeví prostě nějaký mechanismus ty pokročilé civilizace, uh, sjede ti na hlavu nějaká helma pak tě vyvene se jako kousek do vzduchu, utrhne ti hlavu, že o tom člověku, to mrtvé tělo prostě Aha. spadne někam do díry, jo, a ty prostě zasleduješ dalšího a dalšího, který tam takhle chodí, tak je taky jako brutální, dokonce i ta hra upozorňuje na to, že tam Aha. jsou nějaký brutální výjevy, ale okay. strašně se mi líbí ten jako vizuální styl, i taková jako pomalá animace, která má tak trochu simulovat animaci nějakého stop motionu, ale je to pořád 60 fps, takže jako se to hejbe rychle, Fakt mě to hrozně hmm. to zaujalo. Druhá hra, kterou jsem hrál, uh, tak to bylo to vaření piva, který jsme tady řešili během e 3 tak jsem si konečně uvařil uh, nějaký nějaký lager. Uh, hele, to bych hrál v plné verzi úplně v pohodě, protože tam prostě jedeš. Jediný, co mi na tom vadí je, že já neznám, já matně nebo tak jako velice matně znám uh, ty pojmy v češtině jako jsou prostě, já nevím, jo, samozřejmě slad, chmel, spilka a takovéhle věci, ale neznám to moc té angličtiny. On no to nepoužívá vůbec. Tam tak jako, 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 no. jako tápu, mm -hmm, takže jako, mm -hmm. protože tam nejsem ani zběhli, tak si to ani nemůžu jako rychle přiřadit, prostě podle vizuálna, nebo k čemu to slouží, mm -hmm. protože to neznám, tak to je pro mě takový, jo, ono to se vede, samozřejmě to i to je demo verze, tutoriál a tak dále, ale jako nejsem v tom úplně ponořený, že bych jako rozuměl, co dělám. Ale vlastně to dost zaujalo, mm -hmm. je to jako zajímavý, tak s tchánem, s plány, že bychom do baráku k tchánovi, ne, ke mně, uh, koupili nějaké, jako, varnu? že bychom si udělali nějaký princův ležák. Hele, kolega v práci vaří pivo ve vaně normálně. Ve vaně? No, vlastně. tak to bych nechtěl, to mě asi štěl. Oni musí omejt potom, no. I předtím. Pak stále řeším dům, ale naštěstí teda jako naše problémy s žaluziem se teda podařilo vyřešit tím způsobem, to je vlastně takový bohák, bych řek, tak, Když když řekl, tak, jsem prostě teda fakt zaplatil těch 40 tisíc. Máte zvenčí. To, takže to vyřeší a budou zvenčí. Takže je to, je... to vlastně vohák, když to, zaplatíš to, co oni ti řeknou, no, To je takový smutnej bohák, takový bohák pro lidi, když chtějí úplně vysát. No a to je v zásadě všechno. Samozřejmě jako velký, velkou část mýho života vyplňuje dítě, který začal chodit, konečně tak nějak jako už hey, danger je, zone. jako za ruku, že už můžeš jako odejít prostě s tím dítětem bez kočáru jo, jo, do okay, auta, okay. prostě jdeš jenom jako, jako za ruku, i když jako, samozřejmě do auta bych ji nesl, kdyby nechodila, ale když bych řečnáku a dojdeš tam sama na, někde, na bolevák, mm. takový jezero tam, nebo rybník, teda, pardon, tak uh, už nemusíš brát prostě to je dobrý. Ten, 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 kočák, tak to je hezký a hrozně to baví chodí dostala boty první svoje, takový jako skutečnější, tak je to toho jako hrozně jako nadšená. Ale jsou ty děti, jak mají začnou, jako jak tady hrozně vtipně, dají ty velký kroky a potáce se, když jsou od toho piva. Přesně, a oni jako tak tak jako nakloní dopředu, furt máš pocit, jako, že jako, přepadnou. Kolena, ne? No, neumí? že jako, ah, trošku to zvládají, ale... Jo, no, ale, hryba, jako nevohyba, ale, je jako... Jako dospělej, že jo? Prostě vlastně potácí se na takových jako dlouhých pahilách. No, já jsem se na to vlastně jako zaměřil, protože jste jako říkal, že jo, když jsme se o tom bavili a přišlo mi, že vlastně jako Jo, jen tak jako cupitá, no, ale jako jo, tak asi nebo hejba, on jako ne úplně tak jako správně. A miluje Krtka, což mě dojalo. Do krtka. Krtka prostě, jo. no. Takže Krtečka sleduje hodně toho, má ráda. Tak to jsem rád někdo mi psal, že vítězství pro každého rodiče, kdo dokáže dítě natchnout krtkem a ne mm. nějakým, já nevím, prasátkou Pepou, nebo prasátkem Jsouf, Pepou, seriál, to já nemůžu posoudit, protože já, Krtek je zatím jediný seriál, u kterého Leontýna smysluplně vydrží. A jak říkal Jirka, tak je to asi jako nějaký dědičný, takhle přes kolegy v práci, protože Magdalena na tom byla stejně. Vědět. A dokud to nejsou takový ty hrozný vykrekovaný pohádky, které jsou jako moderní, třeba jak byl Jetix a podobně, že to jenom řve a křičí a jsou tam barvy, tak to tě <těk> je to v pohodě. je <těk> přijde prasátko Pepa ještě hodně bezpečný. Ne, to je, tak, je tak, že, na Pepa je <těk> bezpečný, nechtěl, chci, ale... <těk> že, že jsem nějaký fanda, ale prostě jenom, to je jako, jako moderní... je rozhodně to, to lepší. No to rozhodně, a to, jelotví, a to chci říct, že to jako horší pohádky, že úplně šílený, kdy se a křičí a blikají barvy, takže chápu, že pak ty děti musí vyvenčit. A pokud nechcete slyšet prostě o mých pavoucích, Fredovi a Georgeovi, tak to můžeme ukončit. No jo, tak jsme na konci. Tak to bylo Vítka a s Petrem, tak snad jste si ho užili. Čau. To je zase na nějakou dobu prostě Až pojde zase někdo Petra. na dovolenou, tak máte někdo dovolenou v létě teďka. No musíme to s domluvit, já bych ještě taky jako někam měl jet. Asi, Co no, to no, jako ideálně taky... brzo, no. A já bych taky potřeboval někam možná jet. Tak se prostřídáme To bude všichni. všichni. Tak, vždycky tady... Ne, vždycky tady prostě Petr vždycky zaskočí za někoho z nás, to bude, to bude vtipný. To je fér. To je fér. Ještě předstírat, že ty lidi. Ne, přestěl, že ještě lidi. Jo, to víš, že ahoj, já jsem Jirka. No, tak vlastně nemůžeš zatím Ale to zvládneme pohodě. To je pravda, já si dáš mi Já se pozná, ale Jirku, teda nevím, jak budeš cosplayovat. Já se hodně zatáhnu jako to, zatáhnu dech a budu takový jako... Počkej, nejseš ty Jirka Bigas? Já vím. Jo. Ahoj, já mám rád Star Trek. <laughs> a, je <laughs> tam, a je to, a tak, tak to jak to, víc, to, víc víc, to víc, víc víc na Tinder. <laughs> to ne, takhle jednoduchý to Jirko mám, mi okay, tak já se přidám, se dáme se, spojíme se. To bylo všechno. tak díky, za pozvání a díky za sledování. A příští týden se mnou teda ne, ale s nima jo ještě. Čau. Ahoy. Ciao.